4 letech se vrátil do první ligy Hradec Králové, který našel azyl v Mladé Boleslavi a právě tam přivítal na úvod ročníku Bohemians. Trenéru Otroku Miroslavu Koupkovi se vešli do základní sestavy z nových posil brankář Vilém Fendrich a obránce Jakub Klíma. Nové hráče představili i Klokani, ať už se jednalo o Jakuba Fulneka, Jana Kovaříka nebo Jana Chramostu. Skóre se poprvé mohlo měnit v 10. minutě. Důraznou střelu Jiřího Bederky ale vyrazil Fendrich a dorážející Jan Chramosta pálil z offsideu, tudíž jeho branka neplatila. To v zápětí si slibnou příležitost vypracoval Hradec, a to když povedený Mejdrův centra trkl hlavou Erik Prekop. Z velmi podobné akce domácí Otroci už udeřili. Na další Mejdrův centr si mezi stopery počíhal Daniel Vašulín a hlavou nekompromisně zavěsil 1-0 pro Hradec. Aktivně hrající východočeši posléze zahrozili znovu. Přitom přetažený Radův centr od rohového praporku nejprve nevypadal nijak nebezpečně. Po Kodešově sklepnutí na zadní tyč ovšem vyplaval sám před golmanem Denis Donát a zblízka hlavičkoval mimo. Následně se hradecká defenziva ocitla v ohrožení, poté co Fendrich podběhl rohový kop. Jeho hrubku nepotrestal David Puškáč a po něm ani Daniel Kestl. Po půl hodině hry hradečtí na okamžik svého soupeře přečíslili. Daniel Prekop ale nabíhajícího Vašulína nevyužil, naopak si navedl míč na střed a razantní střelou protáhl Bačkovského. Ve 37. minutě si doběhl pro faul Vašulín a pozdější Radův přímák z hranice 16 přizvedl Bačkovský nad bránu. Hned po přestávce se hnal za vyrovnáním Jan Chramosta, toho našel dalekonosný Bačkovského výkop a zároveň pláchl soupeřovým zadákům a bravurním zákrokem ho zastavil až Vilém Fendrich. Hradec se nenechal zahanbit a přihlásil se také o slovo prostřednictvím Pavla Dvořáka, jehož přízemní jedovka lízla tyč. Rušný úvod druhé půle pokračoval, tentokrát hořela hradecká obrana po Kovaříkově rohu, jeho přetažený centr vracel Chramosta před bránu, následovala Vondrova hlavička do tyče a dorážka Davida Puškáče do poloodkryté brány 1-1. Po hodině hry nabral rychlost Chramosta a řítil se z levé strany na Fendricha, zakřižoval ho ale Donát a tak balon skončil v zámezí. Zhruba čtvrt hodiny před koncem zkoušel štěstí Otto Urma, jeho nástřel mířící před bránu ale nenašel žádného ze spoluhráčů a tak balon pouze prosvištěl vápnem Bohemians. Brzy na to se ocitl míč v síti Bohemians. Bačkovský nezachytil centr ze strany, protože do něj nedovoleně zajel Adam Vlkanova a tak sudí Julínek přerušil hru. Vedení hodlal Otrokům vrátit Pavel Dvořák, ten dostal nabito od Vlkanovy, svým obstřelem ale zařízení nenašel. V závěru už gól nepadl a tak královéhradecký comeback do nejvyšší soutěže skončil na úvod ročníku remízou. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 7 a hráčem duelu vyhlásil Jana Mejdra. Druhé kolo Fortuna ligy svedlo dohromady týmy Karviné a Hradce. Tedy mužstva, která letos měnila své trenéry a v prvním kole si připsala shodně bod. Karviná remizovala 2-2 v dělíčku proti Pardubicím. Hradec zase v mladoboleslavském azylu uhrál nerozhodný výsledek 1-1 z Bohemians. Domácí fotbalisté se ještě ani nestačili pořádně rozkoukat a už prohrávali. Po parádně zahrané standardce se vrátil Mejdr přetažený balon na střed hřiště a tam Pavel Dvořák dokázal střelou mezi nohy brankáře Neumana rozvolnit síť. 0-1. Prakticky i hned v zápětí to s akciemi karvinských mohlo být ještě horší. Po minele Eduarda Santose se řítil na domácí bránu Vašulín, jeho střela byla ale zblokována. Opaření domácí tak museli pořádně přitvrdit. Nejlépe to demonstroval Aleš Něžický, který tímto ukázkovým stromem doslova zboural vůdce hostů Jakuba Radu. V 17. minutě už se ale hráči Karviné blízkli i ryze fotbalovým způsobem. A to když kvalitní centr Bartošáka poslal Michal Papadopoulos jen těsně vedle levé tyče. O chvíli později už se domácí dočkali. Dlouhý nákop Neumana doplachtil až ke Kodešovi, který svou ledabilou hlavičkou namazal do 100% šance Siňavskému a ten tváří v tvář Fendrichovi poslal balon do sítě. 1-1. Ve 33. minutě mohla Karviná udeřit po druhé. Křížná rána Čmelíka však neměla potřebnou razanci, takže Fendricha ohrozit moc nemohla. Posléze se do slibné šance řítil domácí rychlý Šosé, místo střelení branky ale přišel jeho útočný faul. Východočeši si v této fázi zápasu každopádně koledovali, další zajímavou možnost domácích zastavil na poslední chvíli Otto Urma.
Těsně před přestávkou pak sudí udělil žluté napomenutí hradeckému Prekopovi, což se ani trochu nelíbilo jeho trenéru Miroslavu Koupkovi. Ten svůj názor na věc neváhal říct pěkně nahlas a i on nakonec dostal žlutou kartu. Hned z kraje druhé půle mohl na štívenku do karvinské defenzívy zaslat opět Dvořák, k tutovce mu ale půl krok scházel. To o chvíli později už se k zakončení dostal, naštěstí pro domácí bránu ale netrefil. V úvodu druhého poločasu se hrál hodně svižný a zajímavý fotbal. Důkazem budíš i tento pokus Sňavského, ani ten se mezi tyče nevešel. Jasně lepším týmem na hřišti byl však v těchto chvílích Hradec, který mohl skorovat zásluhou Vašulína. Ovšem ten z této otočky trefil pouze tyčku. Obrana Karviné byla každopádně jako v ohni a hráči Hradce si s ní místy dělali, co chtěli. Jenže se jim nedařilo v koncovce, což této 100% šanci potvrdil i Urma. Tlak nováčka však pokračoval směle dál. Velký zápas hrál hlavně Vašulín, pro něhož to byl teprve druhý ligový start v životě. Ani v této šanci mu však skvělý Neumann skórovat nedopřál. Skvělou pasáž Hradce pak uzavřela tato hlavička kapitána Vlkanovi. Ten mohl zamířit kam chtěl, po hříchu si ale vybral pouze prostor, kde stál čaroděj Neumann. V 72. minutě splály emoce u střídačky domácích, nakonec ale vážně skrotil sudící Zlár, který Tavaresovi udělil žlutou kartu. Těsně před koncem se v dobré možnosti z ničeho nic zjevil karvinský Polák Zich, do zakončení se ale neprodrál. Po závěrečném hvizdu se pak strhla ještě velká strkanice, kterou odstartoval konflikt Čmelíka s Korešem, na výsledku to už ale nemohlo nic změnit. Utkání tak skončilo remízou 1-1, s čímž vzhledem k průběhu hry museli být mnohem spokojenější domácí. Jel do Mladé Boleslavy, kde se střetl s Hradcem Králové a zatímco ligový nováček v úvodních dvou kolech nazbíral 2 body za 2 remízy, to Liberec zatím sbíral samé porážky a v nové sezóně dosud neskóroval. Jako první zahrozil Hradec. Oto Urma poslal před bránu míč přízemním centrem z levé strany na Daniela Vašulína a ten v pádu mířil mimo 3 tyče. Liberec udeřil z první vážnější akce. Po gambického centru zleva měl dost času na 2 doteky Michal Rabušic. Jehož střelu srazil do protipohybu brankáře Fendricha bránící od Urma. Hosté tak od 9. minuty vedli 1-0. O 10 minut později liberecká defenziva zaváhala. Chybu hostujících zadáků po radově centru a hlavičce Jakuba Klímy ovšem Slovan přežil. Vinou offsideového postavení nabíhajícího Erika Prekopa byli totiž Severočeši vyrovnávací trefy ušetřeni. Prekop, který zhatil potenciální gól otroku, který by domácí vrátil do hry, se mohl rehabilitovat ve 30. minutě. To když si počíhal na Urmu v centr a skákavou jedovkou se snažil překvapit Knoblocha. Nakonec mu scházela přesně vší muška. Po půl hodině hry se nepřítelem domácích tribun stal liberecký Filip Havelka. Ten doslova šíleným šlapákem dojel oporu otroků Adama Vlkanovu a přestože nejprve od sudího Proského uviděl žluté napomenutí, po zhlédnutí videozáznamu byl zcela po zásluze vyloučen. Hradec ucítil šanci a v rámci početní výhody se tlačil do koncovky. Jeden příklad za všechny ukázal Erik Prekop, jehož razantní ránu pod břevno výtečně vytáhl Knobloch. Hradec mohl srovnat ještě do pauzy, když po rohu Vlkanovi zakončil Vašulín. Jeho dost možná gólovou hlavičku ovšem srazil Fukala na roh. Hned po přestávce Hradec spálil 2 tutovky po 2 rohových kopech. Po prvním z nich pálil Rada, potom druhém střílel Prekop a po teči Pavla Dvořáka orazítkoval balon tyč. Liberec se v oslabení věnoval především defenzivě, v 66. minutě se ale zatoulal do soupeřova vápna i Matrondič a po Mesárošově centru nebezpečně vypálil. Rondič se mohl tahat za uši, protože v zápětí Hradec zužitkoval rohový kop. Jmenovitě Jan Král, jenž po sotva 4minutovém pobytu na hřišti srovnal na 1-1. Následně tempo hry trochu opadl a v 680. minutě o sobě dal vědět taky Liberec. Kostelníku v centru vyhledal Rondič, svou hlavičku ovšem poslal zhruba o metr vedle Fendrichovy brány. V samém konci duelu se ještě Hradec pokoušel o zlomení skóre na svou stranu. Neuspěl však soukeník, který trefil Matouška a po něm ani hlavičkující Denis Donát. Oslabený Liberec ubojoval remízu 1-1 s Hradcem Králové. Fotbalisté Slovácka šli do utkání s Hradcem s vědomím, že v České lize prohráli s tímto soupeřem hned 4x za sebou, což v neděli odpoledne chtěli za každou cenu zlomit. Proti ale stál houževnatý nováček, jenž na rozdíl od domácích v úvodních 3 kolech ani jednou neprohrál, když získal 3 body za 3 remízy 1-1. Už
na sklonku první minuty mohl Slovácko poslat do vedení Jurečka, kterého nadýchaným centrem vyslal do tutovky Mareček. Zblízka ale hlavou bránu hostů netrefil. Na další velkou šanci čekali fanoušci do 19. minuty, kdy Havlík krásnou uličkou vybídl ke skorování znovu Jurečku, ten však ani na podruhé tváří v tvář Fendrichovi neuspěl. A na místo určení nedošel balon ani z hlavičky Sadílka, který se pověsil do vzduchu na výtečný centr Milana Petržely. Následně dal o sobě vědět také Hradec. Po rychle rozehrané standardce se míč dostal až ke kapitánovi hostů Vlkanovovi, ten ale rozvlnil jen boční síť. Více ze hry měli ovšem nadále domácí. Ti mohli udeřit z kopačky veterána Petržely, jenž se do balónu opřel přímo z voleje, jenže vyprášil jen rukavice Fendricha. A Slovácku to nevyšlo ani v minutě 40., kdy po další pohledné akci hledal Reinberg před bránou Jurečku, tahle nahrávka k němu ale nedošla. Doslova v závěrečných vteřinách první půle pak mohl hosty poslat do vedení z ničeho nic Vlkanova, ze slušné pozice však poslal balón na dřevno. V úvodu druhého poločasu už se ale skóre měnilo a byla to pro Hradec dost nešťastná situace. Klíma totiž při odkopu trefil pouze Urmu, od kterého se odrazil míč přímo k Manečkovi a ten bez potíží vstřelil svou první ligovou branku. 1-0 pro Slovácko. Právě Mareček sehrál ústřední roli i v minutě 60., ale radost z toho určitě neměl. Na útočné polovině totiž úplně zbytečně sestřelil Krále a rozhodčí Tomáš Batík neváhal a tasil červenou kartu. Východočeši mohli početní výhodu využít už po 6 minutách, kdy balon proskákal až k Dvořákovi, ten ovšem zakončoval pouze do míst, kde stál připravený golman Guyen. Na hřišti se to začalo hodně jiskřit, což po jednom z faulů Jakuba Rady neunesl kouč domácích Martin Svědík. Ten se rozeřval na sudího a inkasoval žlutou kartu. Ani ta ho ale nesklidnila, takže rezultátem byla druhá žlutá a tím pádem červená. Závěr utkání se nesl v opravdu hodně vypjatém duchu a ke klidu nepřispěla ani tato situace z 89. minuty, kdy se domácí marně dožadovali odpískání faulu Fendricha na Havlíka. Nic dalšího, co by stálo za řeč, se už na Slovácku nestalo. Brada si zase užívá ligové zápasy. Sám sobě si dokázal, že ještě nepatří do starého železa. Ale Hradci zatím hraje pravidelně. Tohle práce pro Donáta, ale chyba, ze které je tu velká šance. Pro Spartu byl to půlkrab, kterého vychytal Fendrich. A to bylo v tuhle chvíli pro Hradec důležité. Král. Tady je Jakub Rezek. Ale přece jenom to zpracování jeho podání nebylo úplně ideální. Tenhle balón zachytil Harazim, Rada. Prostor pro Krále. Se to sám sobě zkomplikoval, ale Hradec může pokračovat. A může pomýšlet na to, že by dostal balón do spartianské šestnáctky. Tohle je možnost! Panák. Karabec. Se bude s pravou stranu přes Wiesnera. Znovu ale Karabec. Zatažený Pavelka. Hansko. Skutečně Hradec tím velmi dobrým pohybem na útočné polovině komplikuje Spartě rozehrávku, ale když se Sparta dostane k balónu na útočné polovině, tak to vypadá velmi dobře, jako teď, kdy může přijít úvodní gól, ale není. Tady si všimněte toho náběhu Davida Hanska, který pokračoval, nezpomaloval a nakonec přišla tahle přihrávka. Teď zase asi s největší pravděpodobností nakopne balon dopředu, protože Hradec zase vepředu. Tak nakonec rozehrávka na Panáka. Ten hledá Hloška. Půlkrab. Sáček. Sparta zatím dobře zvládá tu přechodovou fázi. Wiesner dostoupený Vlkanovou. Pešek. Wiesner dostal volný prostor pro přihrávku. Hložek v pokutovému zemi a to v cestě Adamu Hloškovi, propálil tam obránce brankáře. Všechno bylo marné, tohle byla velmi zajímavá akce. Tady byl padající obránce, byl tam golman, byl tam ostrý úhel, ale míč přesto pověšený v síti. Tam si hradeční hráči... Ukázal prodloužit míč, za ním už si tam dělal prostor Hložek, dostal se k míči, to je velká šance pro Peška.
Technická, kterou Fendrich neviděl kvůli Mejdrovi. Bez nápřahu. Druhý jmenovaný jeho centr na přední tyči, ale defenziva hráče připravena, tohle byla ale nepříjemná síla, gól! Ano. Tohle bylo v pořádku, vynikající reakce na ten vyražený míč. Robert Karlsson. Ale tyto Spartané zkusí přes levou stranu, kde je Polidar. Drchal, ale ten už neměl na své manévry čas. Pokračuje se dál, všechno bylo čisté. Pešek. Drchal, perfektní sklepnutí pro Peška, je to další gól! Sparta vede 4-0. Druhý poločas tohoto zápasu už se tedy jasně odehrává v režii pražské Sparty, která dokázala Hradci Králové nastřílet 4 góly. Tohle je druhý střelecký zápis. ...v Sofii navázat na výbornou ligovou formu a naplno bodovat taky proti Hradci Králové, který ještě v nové sezóně nezvítězil. Do sestavy Viktorie už se po zranění vrátil Jan Kopic. První šanci v ročníku dostal taky Jindřich Staněk. V 11 se prezentovala i nová posila na hostování Jan Sýkora. Celkem učinil Michal Bílek týmu 6 změn. A zdálo se, že Kocovina z nepostupu do základní skupiny konferenční ligy se projeví taky hned v úvodu utkání. Už po půl minutě hradecký Petr Kodeš odcentroval. Odražený míč se dostal k Jakubu Radovi a ten se výstavně opřel do balonu z halvpoleje. Krátce na to kroutil Dominik Janošek svou technickou ránu do šibenice, ale Vilém Fendrich jenom kontroloval trajektorii míče. Pak se dostal Dominik Janošek k další hezké střele, když pálil ze standardky a tentokrát už Fendrich musel zasahovat. Hned potom spustila Plzeň pěknou kombinaci. Pavel Šulc otevřel prostor pro Milana Havla. Jan Kopic přiťukl balon zpět na Šulce a ten pálil těsně vedle. O 10 minut později si Jakub Rada příliš dlouho zpracovával míč, až ho o něj obral Miroslav Káčer. Tomáš Chorý našel úplně volného Jana Sýkoru a ten v tutovce obstřelem nepřekonal Viléma Fendricha. Do konce poločasu ještě Pavla Šulce okradl o balon Otto Urma a pěkným centrem vyhledal Daniela Vašulína, který těsně netrefil bránu. Po přestávce se k prvnímu pokusu na bránu dostali domácí. Pavel Dvořák přidal míč Jakubu Radovi, který zkusil obstřelit Jindřicha Staňka. O 5 minut později se Jan Mejdr prosmíkl okolo Matěje Hybše a nabídl balon Jakubu Radovi, který si udělal prostor a jeho nádherný oblouček se odrazil od břevna za Staňkova záda. 1-0 pro Hradec. Plzeň se dopředu dostávala naprosto sporadicky. Dokladem toho byla akce v 72. minutě. Filip Kaša se opřel do míče a překopl reklamní poutač a tím i celý stadion. Hradec byl v laufu a ukázal to taky Jan Mejdr, který se s velkou vervou prohnal přes Johna Moskéru a Pavel Buka si málem srazil míč do sítě. Na druhé straně si udělal prostor Joel Kajamba, našel Žána Davida Bogéla a ten hlavičkoval na zadní tyč. Pak si Tomáš Chorý trochu vylil frustraci v souboji o míč s Janem Králem, když stopera soupeře letmo trefil kopačkou. Situaci kontroloval delší dobu taky videoasistent Tomáš Kocourek, ale plzeňského útočníka nakonec rozhodčí nepotrestali. Pavel Dvořák 4 minuty před koncem vysunul Filipa Kubalu, který odcentroval a míč se od Radima Řezníka zase odrazil směrem na bránu. Jindřich Staněk měl plno práce. Chorý se víc zabýval svou osobní vendetou než tvorbou šancí, a to taky ve 3. minutě nastavení, když vědomě vrazil do Jana Krále. Rozhodčí ještě konzultovali situaci s videem, ale červený faul v tomto přestupku znovu neviděli. Dvořák.
Na levé straně sice byl rozeběhnutý Novotný, ale Dvořák zvolil cestu přes pravou stranu. Vlkanová, jeho přihrávka, Patička, gol! 53. minuta a máme tady první změnu skóre. Daniel Vašulín se tentokrát už dokázal střelecky prosadit, když mu to v závěru první půle nevyšlo hlavou, tak teď to zkusil. Strany nedělal velké starosti, tady byl úplně volný. Převzal míč, mohl si počkat na správný okamžik, i tak to bylo relativně těžké zakončení. Ale Vašulín si s tím... Vlkanova. Zase to může zkusit. Dneska je Vlkanova velice pilným střelcem, byť dlouhodobě to nejčastěji zkouší právě Rada. A Vojtěch Borel. Opět se hráči tlačí do malého vápna. Mršič. Ještě si to připraví na střelu, ta projde a nakonec měl Fendrich co dělat. Sice ta rána šla na... Rada nakrátko na Vlkanovu, jeho vysokánský centro, je z toho dobré zakončení a dokonce i gól! Hradec je docela dobrou razanci. Dobře si tam našel. Míč ve vzduchu, Jan Král a dává svůj druhý ligový gól a trefil to báječným způsobem. Takže to, z čeho měli pardubičtí určité obavy, standardní situace Hradce, tak se naplňuje. Hradečtí po standardce dávají první gól a také se potvrzuje to, co jsme viděli. By rádi hradečtí ještě vylepšili, ale teď probíhá velký úprk ze 16 Pardubic. Vzhledem k tomu, že hned 4 pardubičtí hráči se posunuli směrem k hradecké bráně. Dobrý míč, který nakonec skončil až v síti Hradec. Byl to Vlkanova, který rozehrával a skutečně to byl Vašulín, kterému se tam povedlo natáhnout velmi šikovně nohu přes pardubického stopera Tomla. Hodně šikovnosti teď ukázal hradecký střelec. No a ten ukradený gól si bere zpátky, tedy ukradený v úvozovkách, mluvili jsme o tom, že neplatil správně. Ševčíkův nepříjemný pasáč vypadl Fendrichovi, obrovská chyba a darovaný gól. A tohle jsou chvíle, na které Jan Kuchta prostě číhá. Willem Fendrich tedy inkasuje poprvé od zápase na Spartě, kde ho v 88. minutě překonal Jakub Pešek. Tady vidíte tu obrovskou chybu, už to vypadalo, že to má Fendrich pod kontrolou. Možná už byl o myšlenku napřed, ale takhle mu ten balon vypadl a Jan Kuchta byl prostě tam, kde měl být. Pohotově zareagoval a Slavia vede 1-0. Po čtvrté Willem Fendrich chytá ligové utkání proti Slavii. Není to oblíbený soupeř a mám takový pocit, že na oblíbenosti se nic měnit nebude. Zvláště po tomhle nepodařeném zákroku. Přitom si tady před třemi lety odbyl ligový debut. No pro Jana Kuchtu důležitý. Autovým hlazováním to je práce probořila. Slavisté zase ve velmi slibné pozici pro zakončení. Stanču trefuje boční síť, ale prokličkoval se tam velmi hezky. Samek zkouší objevit za obranou Hradce Králové Kuchtu. Praporek je zatím dole, Kuchta v pokutovém území a Willem Fendrich teď výborně. Kuchta teď zkouší středem hřiště. Donát ho zatím zastavit nedokázal. Šránc má proti sobě bránícího Mejdra. Ševčík, tady je Samek a dává gól! Třetí ligová branka pro Daniela Samka. Tohle slavistické mládě se prostě nedá zastavit.
viděli jste, že Daniel Samek tenhle svůj gól až zas tak neoslavil jakožto odchovanec Hradce Králové. Tohle akce, kterou začal svým výpadem Kuchta, navázal Šranc, Ševčík na dlouhou nohu a Samek naprosto precizní střela. Řekl bych, že korunuje zatím svůj velmi dobrý výkon v tomhle utkání. Zase takový ten, řekněme, suchý úklid k tyči. Naprosto přesná střela, která nemusela být. Žádná pomalice. Tohle je pro Slávy velká šance. Niko Stanču! Těsně mimo. Slávy jste také odevzdali. Velmi lacino, Vašulín. Může hrát Soukeník, jeho rána Mandou si vyrážel Filip Novotný. Byl jenom centimetry od... Už dlouhé na prekopa, tento ale ještě nevzdává. Mandous neukvapil se, bořil. No, ten už ano, prekop. Může zamířit, může vypálit, ale i on netrefil branku. Tohle byla zatím lépe řečeno, která nemá. Kuchta. Napravo se hlásí Stanču, Kuchta vybral jistější variantu přes Masu Pusta. Kuchta v šanci a je to 3-0. Slávy jste hezky rozebrali obranu Hradce Králové, tohle byla krásná fotbalová akce, Kuchta to tam všechno vymyslel té lajny a pak si to sám zakončil po té skvělé přihrávce, kterou dostal. Naběhl se tam do volného prostoru, Masopust velmi dobře věděl o jeho pohybu a tady to bezpečně uklidil Jan Kuchta za Vískova záda. Masopust se neukvapil, zachoval chladnou hlavu, nabízela se ta přihrávka přes vápnou na druhou stranu na Stanča, ale tohle bylo samozřejmě daleko, daleko jistý a prodloužení té šňůry zápasu bez prohry. A teď jde o to, jestli to bude s hat-trickem pro Jana Kuchtu. Zatím ne. Rozehrávkou prověřen Samek, Bach a gol! První dotek s míčem a je to v síti i Brian Traore. Tohle si Hradečtí nepohlídali, ale řekl bych, že Patrik Vízek tam signalizoval směrem k Eriku Prekupovi, že se má postavit k Alexandru Bahovi, ale to se nestalo, nebylo to tak důsledné. A takhle prodloužil na zadní tyč a tam tu nabídnutou šanci využil Ibrahim Traore. Tyhle míče vlastně z druhé přihrávky do pokutového území nebo před brankou jsou nesmírně nebezpečné, protože bránící tým instinktivně opouští své pozice, vytahuje se dopředu a pak vám tam přijde 24 gólů oba dva týmy. Slávie má ještě jeden zápas k dobru a to konkrétně domácí dohrávku s Olomoucí teď, ale pozor na velkou šanci a práci pro Mandouse. Ranas spíš se dá čekat nadýchaný centr do pokutového území a pobídka pro hlavičkáře. Málem to vyšlo. V hlavičce se dostal Jakub Klíma. Končí 90. minuta zápasu. Hradečtí už rozehráli, vystřelili a je to gól! Tak i Hradečtí se dočkali, no a teď si Daniel Samek vyslechne několik peprnějších slov od gólmana i spoluhráčů. No, tak zase z tohoto čisté konto nebude. A i v tomhle zápase Slávy jste inkasovali v samotném závěru podobně jako třeba se Slováckem. A tohle vypadalo na vlastní branku. No, vlastní branka to asi nebude, protože míč mířil už z kopaček Vlkanovi mezi tři tyče. Tak to byl Kateřiňák, který pálil, ale byl to Tecl, který tam dost podstatně ten míč přizval.
Z útočníka Tomáše Čvančary, který kvůli nepěkné srážce s golmanem nedohrál už pohárový zápas v Alkmaaru. Vykartovaného Jana Kroba nastoupili fotbalisté Jablonce na hřišti Mladé Boleslavy proti domácímu Hradci Králové. A cíl měli zcela jasný, tedy zvítězit a napravit tak výsledek z podještěckého derby, v němž před týdnem padli 0-1 s Libercem. Úvod zápasu ale patřil aktivnějším Otrokům, kteří mohli jít do vedení po 8 minutách. A to po této ráně Vašulína, jenž ale neměl přesně seřízená mířidla. A Hradci to nevyšlo ani o chvíli později, kdy měl po rohovém kopu ještě větší šanci Mejdr. Ten už byl však příliš blízko brankáři Hanušovi a překonat ho nedokázal. To hráči Jablonce proměnili hned svou první slibnou možnost. Po výborné nahrávce Pleštila se před golmanem Vískem objevil zcela volný Miloš Kratochvíl, který už neměl problém dostat balón do sítě. 1-0 pro hosty. Svěřenci kouče Petra Rady se však z náskoku netěšili dlouho. Konkrétně jen 6 minut, po nichž přišel zásah v jejich síti. A velkou zásluhu na něm měl agilní Vašulín, jenž se až příliš snadno zbavil u lajny zeleného a pak předložil míč před bránu, kde ho za Hanušova záda usměrnil Pavel Dvořák. 1-1. Pak se hra uklidnila, až přišla tato šance Soukeníka. Ten mohl dokonat obrat, Jabloneckou svatyni však netrefil. Krátce po návratu z šaten se pak málem prosadili hosté. Po centru Hajtla nebezpečně hlavičkoval Pleštil, jenže ani jeho pokus se mezi tyče nevešel. Zhruba po hodině hry ale mohli jít do vedení domácí. Po nepovedeném zakončení jednoho ze spoluhráčů se před Hanušem zjevil náhle Vašulín, tváří v tvář golmanovi Jablonce však neuspěl. A nevyšlo to ani na druhé straně Kratochvílovi, jehož přízemní ránu v poklidu zlikvidoval Vízek. K hodně kuriózní situaci došlo o minutu později, kdy po srážce ve vzduchu zůstal nehybně ležet golman Jablonce Hanuš. Hráči hostů v čele s kapitánem Považancem pak přestali zcela hrát a ducha přítomný Jan Král kopnul balón do sítě. Gól platil, takže Hradečtí měli rázem o jednu branku náskok a hosté přišli ještě o gólmana, když zraněného Hanuše musel střídat Hrubý. 2-1. Pořádná komplikace pak pro Hradec nastala 20 minut před koncem. Hrozící kontr hostů totiž Oto Urma překazil na půlce jen za cenu druhé žluté karty, po které nemohlo následovat nic jiného než karta barvy červené. Ani v přesilovce se ale hostům dlouho nedařilo dostat do tempa, přesto se po zásahu Nešpora dočkali vyrovnání. Ještě předtím však střídající Ali Abubakar kopl do brankáře Víska, takže sudí Petr Hocek tento gól neuznal. K velmi zajímavému momentu pak došlo těsně před koncem, kdy Hocek nejprve nařídil penaltu za ruku Donáta, po zásahu Vary ale k nelibosti hostů odvolal. A když už to vypadalo, že domácí svůj těsný náskok uhájí, přišlo čista jasna vyrovnání. Na začátku 9. minuty nastavení posunul Kubista hlavou balón na střídajícího Malínského a ten svou dělovkou do šibenice nedal Vískovi žádnou šanci zasáhnout. 2-2. Hradec si tak s Jabloncem v bláznivém utkání body podělil v řadě, během nichž navíc inkasovali hned 13 gólů a konečně zaknihovat vítězství. S takovým plánem nastoupili fotbalisté Zlína do nedělního klání 11. kola proti Hradci Králové, jehož výkony patří k nejpozitivnějším překvapením sezóny. A diváci se ještě ani nestačili pořádně usadit na svých místech a hosté už vedli 1-0. Po rohovém kopu a nedůrazu zlínských zadáků se prosadil Pavel Dvořák, který do sítě dorazil střelu Krále. Uběhlo pár desítek vteřin a mohlo to být o 2 góly. A to po tomto odvážném výpadu Vašulína, jehož zakončení ale narazilo pouze do gólmana Šišky. To brankář hostů Willem Fendrich se v úvodu spíše nudil a tak si chvíli vzruchu obstaral sám. A to tímto nepovedeným odkopem, který divže neskončil v jeho síti. Marnost domácích v koncovce pak demonstroval Jakub Janecký, jenž z dobré pozice ohrozil jen místní ptactvo. Ve 27. minutě pak o sobě dal opět vědět rychlík Vašulín. Ten se po chytré nahrávce Vilkanovi ocitl rázem před Čiškou, propálit ho ovšem nedokázal. A když těsně před pauzou neuspěl střelou na přední tyč ani Vilkanova, do šaten se šlo za stavu 1-0 pro hosty. Po návratu z kabin ale netrvalo dlouho a skóre se měnilo. A to k radosti domácích, neboť nenápadná střela Davida Tkáče došla až do sítě. 1-1.
Radost Moravanů ale byla celkem krátká. Už po třech minutách si totiž fotbalisté Hradce vzali náskok zpět. Postaral se o to kapitán Vlkanova, který si přichystal míč na střelu a pak přesnou ranou o tyč vrátil nováčkovi vedení. 1-2. K hodně nepříjemné situaci došlo v 67. minutě, kdy už po pár vteřinách na hřišti byl faulován Gambiec Laminiavo a po krkolomném pádu k zemi nejspíš na chvíli ztratil vědomí. Nakonec se ale oklepal a pokračoval v utkání. S ním v sestavě byl ale Zlín v koncovce bez zubí a potvrdila to i tato možnost Tkáče, který prováhal slibnou šanci k zakončení. To v 90. minutě se diváci gólu dočkali, leč fanoušci domácích z ní radost určitě neměli. Při rohovém kopu totiž běžel podpořit ofenzivu také golman Šiška, který pak chyběl vzadu a rezultátem byl rychlý kontr, jenž do prázdné brány zakončil svou druhou trefou Vlkanova. Golovou tečku za zápasem ale přece jenom napsali domácí, konkrétně Francouz Juba Dramé, jenž se po nahrávce Hlinky prodral před Fendricha a upravil výsledek na konečných 2-3. V Otroci si tak připsali už druhou venkovní ligovou výhru v tomto ročníku a po 11 kolech jsou na skvělé 7. příčce. Zatímco se Hradec po postupu do nejvyšší soutěže zařadil do klidného středu tabulky, to jeho soupeř z Teplic se zmítal v problémech. Severočeši čekali na ligovou výhru 7 zápasů a nutně potřebovali zabrat. V jejich dresu byl zápas alespoň pikantní pro královéhradeckého odchovance Roberta Jukla, jehož otec Richard navíc Otrokům šéfuje. Že oba soupeři hrají v dosti odlišném rozpoložení, a to herním i psychickém, naznačil samý úvod zápasu. Hned ve druhé minutě totiž udeřil hlavou Pavel Dvořák, který dorazil předchozí pokus Vašulína 1-0. V 18. minutě se nadechl k individuální akci Pavel Moulis. Ten se zkoušel prosadit přes bránícího Františka Čecha. Své snažení ovšem zakončil pouze střelou do boční sítě. Následně to zkoušel Ladislav Kodat. Ani na dvakrát se mu ale procpat balon do brány nepovedlo. Když už to vypadalo, že tepličtí získávají půdu pod nohama, přišla ztráta Fortelného, která vedla k nájezdu Františka Čecha. Toho sice zablokoval Krunert, odražený míč ale uzmul Jakub Rada a přehodil bezmocného Grigara. 2-0. Hned po přestávce domácí překonali Grigara po třetí, leč Vašulínovo doklepnutí z offsideu neplatilo. Po hodině hry mohl přijít impuls do hry Teplic. Sudí Berka nařídil penaltu pro hosty po střetu Fendricha s Moulisem, po chvíli ale situaci zkontroloval u videa a všiml si toho, že golman nejdříve zasáhl míč, tudíž pokutový kop zrušil. V 72. minutě se Otroci prezentovali svižnou kombinací. Na jejím konci vyplaval Jan Mejdr, ten měl kolem sebe dost prostoru a z hranice 16 nebezpečně vypálil. V zápětí na druhé straně hřiště Moulis vysunul Jana Reska, avšak ani on zápas nezdramatizoval. Ještě blíže kontaktní brance byl poté Ladislav Kodat, který trefil odražený míč z první a mířil do šibenice, jenže v tom se vyznamenal Fendrich a balon z horního rohu neskutečně vyškrábl. Teplice své šance neproměnily a tak přišel trest. Na začátku poslední desetiminutovky Jakub Mareše zatáhl ve vápně za dres Petra Kodeše a byla z toho penalta pro domácí. Pokutový kop si vzal na starost Pavel Dvořák, Grigar sice jeho střelu vyrazil, ale tak nešťastně, že Dvořák v poklidu mohl dorážet 3-0. Teplicím nebyl přán ani čestný úspěch, v samém záběru se znovu zaskvěl Fendrich, když vychytal dělovku Matyáse Sukara, Hradec porazil Teplice 3-0. Souboj dvou domácích týmů nabídlo nedělní odpoledne v Mladé Boleslavi, kde se představil nováček z Hradce Králové. Tedy mužstvo, které z posledních 7 kol získalo parádní počet 16 bodů a jenž stejně jako Středočeši hraje své domácí zápasy právě v Lokotrans aréně. Po obou straně opatrném úvodu se do první slibné šance dostali fotbalisté Boleslavy, konkrétně Dravec Jiří Skalák. Ten se v 9. minutě prodral před obránce a vypálil, leč jeho petarda se mezi tyče nevešla. V první půli byl dlouho k vidění urputný fotbal, němž prostoru na krásné momenty bylo bohužel hodně pomálu. A potvrdila to i tato možnost agilního Skaláka, který byl mnohem blíže vlastnímu zranění než vstřelení branky. To opoznání nebezpečněji vypadala situace o chvilku později, kdy se před Fendricha probil kanonýr Škoda. Místo zakončení ale hledal ještě lépe postaveného Hlavatého, což se neukázalo jako zrovna dvakrát dobré řešení.
Ve 29. minutě už se domácí však dočkali. Brazilec Everton krásně vysunul Samuela Dancáka, ten lehce přeloboval Fendricha a pak se běžel radovat. 1-0 pro Boleslav. Inkasovaný gól Otroky probudil a výsledkem byla mimo jiné tato šance kapitána Vlkanovi, jenž se po mizerné nahrávce Preisslera zjevil před šedou, z úhlu ho však nepropálil. Na vyrovnání však východočeši nemuseli čekat dlouho. Ve 41. minutě se totiž přímému volnému kopu z hodně zajímavé pozice postavil ostřílený Jakub Rada a přesnou střelou na přední tyč si připsal už třetí ligový gól v této sezóně. 1-1. Ještě do přestávky si však svěřenci Karla Jarolíma vzali náskok zpátky a postaral se o to Šikula Everton, který si ukázkově potáhl míč na střed hřiště a pak ho uklidil k tyči. 2-1. Zanedlouho po návratu z šaten to pak mohlo být už 3-1. Parádnímu breaku Douděry ale vystavil nelítostnou stopku Fendrich. A okřídlené pravidlo nedáš dostaneš platilo i v tomto případě. Zasloužil se o to kapitán Vlkanova, jenž si v pokutovém území našel povedenou nahrávku Harazima a z první poslal balón do sítě. 2-2. Poté se nic zajímavého dlouho nedělo, až z čista jasna přišel další gol domácích. Po nadýchaném centru Dancáka se zblízka prosadil Douděra, který tak Boleslav poslal už po třetí v zápase do vedení. 3-2. V první minutě nastavení pak gólovou pojistku na 3 body mohl přidat Fila, jenž si hravě poradil s králem, na Fendricha už si ale nepřišel. Domácím to ovšem vadit nemuselo, protože i tak dokázali dovést zápas k vítězství. Souboj 6. s 5. celkem tabulky byl v sobotu odpoledne viděn Mladé Boleslavi, kam k utkání s domácím Hradcem Králové nastoupili nažhavení hráči ostravského Baníku. A jejich cíl byl jasný, za bouřlivé podpory svých fanoušků zaknihovat vítězství a tím oplatit východočechům pohárové vyřazení z minulého týdne. A že to hosté myslí s útokem na 3 body zatraceně vážně, ukázala už první minuta, na jejímž konci se po Fleischmannově centru pověsil do vzduchu Almáši, bránu ale netrefil. V první půli se hrál hodně bojovný fotbal, s plno fauly a jen málo momenty, které by svou krásou zvedaly diváky ze sedadel. A platilo to i ve 23. minutě, kdy rychlost nabral Vlkanova, přes Svozila se však k zakončení neprodrál. To baníkovec Daniel Tetour se o chvíli později ke střele už dostal, jeho dělovka však gólmana Fendricha ohrozit nemohla. A neujala se ani tato tvrdá střela Kaloče, kterou gólman domácích schoval v klidu v rukavicích. Největší šanci první půle si tak až na jejím konci připsali domácí. Konkrétně Vlkanova, který převzal nahrávku do otevřené obrany od Dvořáka, jeho střelu ale Kaloč vytěsnil na tyčku. I po přestávce se pak stejně jako na začátku utkání dostal do první šance hostující Almáši. Po centru zprava ale netrefil míč, nýbrž hlavou gólmana Fendricha. Ten byl značně otřesený, naštěstí však mohl pokračovat ve hře. Fotbalová válka nicméně pokračovala, až přišla 65. minuta a z ničeho nic gól v síti Baníku. Prekop poslal balón na zadní tyč, odkud ho Vlkanova vrátil zpátky před bránu a číhající Filip Kubala už po 5 minutách pobytu na hřišti vstřelil svůj první ligový gól v dresu Hradce. 1-0 pro domácí. Otroci si ale vedení v zápase dlouho neužili. V 73. minutě totiž střídající Lukáš Budínský načechral ukázkový balón za obranu na Kuzmanoviče. Ten si pohrál s slunícím Čechem a propálil Fendricha. 1-1. A právě Budínský měl na kopačce obrat v zápase. Jeho jedovka spoza 16. ovšem proletěla nad břevnem. Nic dalšího, co by stálo za řeč, se už v sobotu v Lokotrans aréně nestalo, takže se obě mužstva rozešla smírně. Duel o elitní šestku a o evropské poháry se odehrál na úvod 15. kola mezi Olomoucí a ligovým nováčkem z Hradce Králové, který mohl završit triumfální první polovinu základní části Fortuna ligy. Trenér Václav Jílek se nemohl spolehnout na žádného ze svých klasických stoperů a tak ve středu obrany vedle sebe nastoupili Lukáš Grešák a Michal Vepřek. Za hosty zůstal Daniel Vašulín znovu jenom na lavičce.
a první poločas z obou stran zůstal daleko za očekáváním, hrál se taktický zápas bez mnoha šancí. Víc ze hry měla Olomouc a Hradec hrozil jenom sporadicky, až omylem, jako po centru Jana Mejdra, kdy balon propadl až k Janu Královi a ten hlavičkoval směrem k Matouši Macíkovi. O chvíli později měla Sigma k dispozici přímý kop, který ale Tomáš Zahradníček poslal jenom do zdi. Pak ale naděje pro reprezentaci Ondřej Zmrzlý výborně odcentroval na zadní tyč a Antonín Růsek hlavičkoval těsně nad bránu. Tomáš Zahradníček z další standardní situací z hlouby pole naložil parádně, na rozdíl od hradecké obrany. Antonín Růsek si precizně naběhl, Vilém Fendrich zůstal na čáře a pak už jen lovil balon ze sítě. 1-0 pro Sigmu. Po půl hodině hry zkusil svou šikovností na levém křídle Adam Vlkanov překvapit Matouše Macíka a jedovatou ranou z ostrého úhlu se mu to málem podařilo. Nikdo z hostů pak už nedokázal dorazit míč do sítě. Hned po změně strance Olomouc pustila do svého soupeře a Tomáš Zahradníček využil odkrytého prostoru po straně, když vyslal do náběhu Radima Brajteho. Oto Urma nezachytil míč a domácí záložník prostřelil Viléma Fendricha. 2-0. Po pár minutách využil Zahradníček podobné díry v obraně, kterou občas způsobuje rozestavení 3-4-3 a vyslal pěknou průnikovkou do tutovky Pavla Zivčáka, ale olomoucký útočník už byl v offsideu. V 62. minutě měl Hradec k dispozici standardku a i když se zdálo, že je rozehraná trochu mimo běh hry k Adamu Vlkanovovi, kapitán Votroků předvedl naprostou fotbalovou parádu, když se proháčkoval přes tři olomoucké hráče až k penaltovému faulu. Pokutový kop si vzal na starosti Jakub Rada a s přehledem poslal Matouše Macíka na druhou stranu. 2-1 a Hradec byl ve hře. Nabuzení Votroci měli stále více ze hry a v 67. minutě mohl udeřit taky střídající Daniel Vašulín, který se probil ke střele a protáhl Matouše Macíka. Na druhé straně se po delší době ozvala taky Sigma. Centr Ondřeje Zmrzlého se po menším závadu dostal až k Janu Sedlákovi, který se opřel do efektní rány a míč málem zapadl až za Viléma Fendricha. Za dalších 5 minut Hradec podnikl rychlý výpad dopředu ve větším počtu hráčů. Daniel Vašulín sklepl pro Pavla Dvořáka, který načehral hezký balon do vápna. Michal Vepřek nešťastně prodloužil míč až k Adamu Vlkanovovi a ten propálil Matouše Macíka. Hradec srovnal na 2-2. Votroci chtěli urvat všechny 3 body, ale o to víc se do volných prostorů probíjela Olomouc. Radim Brajte prostrčil míč na úplně volného Tomáše Zahradníčka, který mířil sám na bránu, ale na Viléma Fendricha si nepřišel. Hned potom si nádherně poradil se 3 soupeři Erik Prekop, ale Daniel Vašulín nezužitkoval jeho vynikající práci. Okénko v obraně nechali Votroci taky 3 minuty před koncem po nepovedeném rohovém kopu. Krištof Daněk se ujal míče a vyhnul se dorážejícím soupeřům, ale pak poslal míč na paty Jáchyma Šípa. A to už bylo ze zápasu všechno. Si mocně přáli zaknihovat vůbec první ligovou výhru v sezóně a také odčarovat smůlu, která je provázela v obou předchozích střetnutích. Jak proti Liberci, tak i s Baníkem totiž o remízu přišli gólem v nastavení. První slibnou možnost ke skórování měli ve 4. minutě domácí. Konkrétně veterán Jakub Rada, jenž ale přímý volný kop ze zajímavé vzdálenosti napálil jen do zdi. Následovala hodně urputná pasáž hry, v níž prostoru na fotbalovou krásu bylo zkrátka pomálu. A potvrdila to i 21. minuta, v níž se k hlavičce marně probíjel záložník Karviné Sňavský, navíc si pomohl faulem. Fotbalová válka ale pokračovala a své si k ní řekl také Michal Papadopoulos. Ten mohl být rád, že za tento ostrý šlapák na stejnou nohu Kodeše inkasoval pouze žlutou kartu. Aspoň nějaké vzrušení tak přinesla až 34. minuta, v níž se před golmanem Bolkem zjevil z ničeho nic Prekop, jenže nedal a krátce předtím mu byl ještě pískán útočný faul.
Jeden z klíčových okamžiků zápasu pak nastal těsně před koncem první půle, a to po souboji dvou osmiček, tedy Adama Vlkanovi a Marka Tulia. 23-letý Brazilec totiž na kapitána domácích nešetrně došlápl, za což po zásahu VAR viděl červenou kartu. A východočeši mohli přesilovku využít už po pár minutách, kdy se v tutovce zjevil stoper František Čech. Z vyložené pozice však zamířil nad bránu. Co se nepovedlo jemu, to ale těsně před odchodem do šatén dokázal ostřílený Jakub Rada. Ten znovu potvrdil roli vyhlášeného exekutora standardních situací a po jeho umně zahraném přímáku vedli hradečtí 1-0. Na sklonku 56. minuty pak domácí mohli náskok zvýšit. Po ideální nahrávce Dvořáka totiž první pálil Prekop, prostor mezi tyčemi však netrefil. Hosté hrozili ve druhé půli pouze sporadicky a často proti přesile. Vrátit do utkání zkusil agilní Siniavský, jenž vystihl rozehrávku na půlce a pak pelášil na Fendricha. Místo zakončení ale uklíčkoval sám sebe a pak z frustrace fauloval, za což dostal zaslouženou žlutou kartu. Neujala se ani tato zblokovaná střela Mejdra, která skončila jen rohovým kopem. V 70. minutě byl pak blízko gólu pro změnu Vašulín. Ten si připravil míč na levačku a vypálil. Ke své smůle ale mířil jenom do míst, kde číhal připravený bolek. V druhém poločase se hrálo prakticky jen na jednu bránu a hlavní otázkou tak bylo, zda se domácím podaří přidat druhý zásah či nikoli. Slibně vypadala tato křížná střela Urmy, ani po ní se skóre ovšem neměnilo. 10 minut před koncem si pak hlavní slovo vzal kapitán domácích Vlkanová. Nejprve mohl skórovat po nahrávce Leibla, stoper Buchta ale stačil balón zblokovat. To o chvilku později už rana Vlkanovi k bráně prošla, avšak Bolek skvělým zákrokem zvládl balon vytěsnit. A byť si Karviná nepřipsala za celý zápas ani jednu přímou střelu na bránu, těsně před koncem byla celkem blízko vyrovnání. A to po petardě Čmelíka, který ale vypálil jen nad břevno. Nic dalšího, co by stálo za řeč, se už mladé Boleslavi nestalo. Takže Hradec vítězil 1-0 a potvrdil, že se s ním zkrátka musí počítat. To Karviná ani na 15. pokus nezažila radost z výhry a musí doufat, že zabere aspoň příští týden, kdy nejprve čeká zápas. Sobotní odpoledne u Nisy patřilo souboji dvou týmů se solidní formou, tedy 10. Liberci a 6. Hradci Králové. Do sestavy domácích se vrátili Filip Havelka s Dominikem Plechatým a při hře na jednoho útočníka dostal na hrotu šanci urostlý Bahrajnec Jusův. To Hradec si oproti minulému kolu vystačil pouze s jednou změnou, když Erika Prekopa nahradil v útoku Daniel Vašulín. Po nezáživném úvodu se jako první dostali k ohrožení soupeřovi brány hosté. A to díky standardní situaci, kterou se rozhodl zahrávat kapitán Vlkanová, bránu ale přestřelil. V 18. minutě se pak po srážce dvou protihráčů dostal balón k Mejdrovi, který nahrávkou do 16. našel Dvořáka. Jeho pokus z obtížné pozice byl však předem odsouzený k nezdaru. To hráči Slovanu měli sice optickou převahu, jenže co jim to bylo platné, když z toho nepramenili žádné šance. Zlomit to chtěl efektními nůžkami Jusův, leč i kvůli včasnému dostoupení obránce bylo provedení o poznání horší než samotná myšlenka. Na první větší šanci si tak diváci museli počkat až do 32. minuty, kdy v přečíslení poslal Havelka míč do strany Jusufovi a pak si sám naběhl před bránu, kde od něj dostal balón zpátky. Ve skluzu ho ale zasáhnout už nedokázal. Přesto se Liberec ještě do konce první půle gólu dočkal a velkou zásluhu na tom měl mladý středopolař Christian Friedek, který touto parádní uličkou vyslal do úniku Lubomíra Tuptu a ten zachoval klidnou mysl a pohotově skóroval. 1-0. Ale nechybělo mnoho a do šaten se šlo za stavu 1-1. 5 minut po vedoucím gólu Slovanu se totiž Vašulín až nečekaně snadno zbavil Plechatého a pak doběhl do 16, kde jeho zakončení hosté nešťastně zblokovali přímo na nohu volného Urmy. Ten ale s nabídnutou šancí pohrdl. Votroci ale sahali po vyrovnání i krátce po přestávce, kdy domácí fanoušky vystrašila tato hlavička Vašulína. Ten ale ze záklonu nasměroval balón vedle brány.
To byla na dlouhou dobu jediná šance druhé půle, až přišla 70. minuta a s ní dvě zajímavé střely Slovanu. Dělovku Mikuli totiž defenziva hostů zblokovala pouze Křídkovi, jenž to zkusil pro změnu technicky, jeho pokus proletěl však těsně nad břevnem. Že na hřišti probíhala spíše válka než fotbal, pak chvíli před koncem pocítil na vlastní kůži ostřílený forward domácích Michal Rabušic. Ten si šikovným pokrytím míče řekl o faulu Kodeše, jenž ale za svůj zákrok ze zadu neviděl ani žlutou kartu. Jak svůj tým připravit o vyhraný zápas, pak v samém závěru málem demonstroval nejistý stoper Plechatý. Po jeho škaredě nepovedeném odkopu se totiž míč dostal před bránu Vašulínovi, který ale v tutovce Knoblocha nepropálil. Následně byl pak blízko rozhodující trefy Liberec, který se dostal do přečíslení 5-2. Po nahrávce Rondiče zakončil střídající Miroslav Stoch, jeho tečovaný pokus ale rozvlnil jen horní síť. Na osudu utkání to však už nemohlo nic změnit. Slovan tak těsné vedení udržel až do konce a po výhře 1-0 se posunul na průběžnou osmou příčku, když z posledních 6 kol dokázal hned 5x zvítězit. Hradec ještě v domácím Azylu v Mladé Boleslavi neprohrál a natáhnout svou výbornou sérii chtěl taky proti Slovácku, které naopak oba poslední zápasy v Českých Budějovicích a z Plzní prohrálo. Trenér Miroslav Koubek se nemohl spolehnout na Pavla Dvořáka. Martin Svědík zase na druhé straně vrátil do sestavy Vlastimila Daníčka na úkor Michala Kohouta. První poločas byl ve znamení tuhého taktického boje a Slovácko mělo dlouho velmi těžkopádnou rozehrávku. Až ve 24. minutě dokázali hosté vyrazit do nebezpečného útoku a na jeho konci byla nepříjemná střela Václava Jurečky zblokovaná těsně vedle. Po půl hodině hry si odražený míč sebral František Čech a jeho rána ze střední vzdálenosti minula bránu. Ve 36. minutě se Slovácko hezky prokombinovalo až do finální fáze. Milan Petržela prostrčil míč až k výborně nabíhajícímu Václavu Jurečkovi, který otevřel skóre 1-0 pro hosty. Petržela si hodně zbíhal do pozic ve středu hřiště a ještě před poločasem si převzal přihrávku od Jana Kalabišky a rána zpoza vápna skončila nad břevnem. Po přestávce už se hrál daleko otevřenější fotbal. Ve 49. minutě Vilém Fendrich i přes problémy našel Jakuba Klímu. Daniel Vašulín parádně podržel míč a vyslal do brejku Erika Prekopa, který těsně překopl bránu. Nejlepším hráčem na hřišti byl jednoznačně Václav Jurečka a potvrdil to taky v 53. minutě, kdy se dostal za obranu hostů a po pořádném závaru zkoušel Milan Petržela mazaně přehodit Viléma Fendricha. Krátce na to se za obranou Slovácka vynořil Daniel Vašulín, ale Filipan Gujena ve velké možnosti neprostřelil. Po hodině hry ale přišel zásadní zvrat. Adam Vlkanova přízemním centrem hledal v gólovce Filipa Novotného, ale toho stáhl Petr Reinberg a tak se kopala penalta a navíc byl hostující pravý bek vyloučen. Pokutový kop si vzal na starosti Adam Vlkanova a nepovedenou střelou nepropálil Filipa Nguyena, ale s dorážkou naložil daleko lépe 1-1. Obránci Slovácka měli velké problémy s šikovností útočníků domácích na krajích hřiště. Erik Prekop si takto pohrál se Stanislavem Hofmanem a Adam Vlkanova v tutovce pálil těsně vedle. Podobně se vymotal i Adam Vlkanova a našel Daniela Vašulína, kterého v další velké příležitosti vychytal Filip Nguyen. Důraz jindy přednost hostů byla tentokrát spíš doménou domácích. Při ubojovaném brejku Michal Kadlec nedosáhl na míč. Daniel Vašulín prostrčil balon na Adama Vlkanovu, kterého jasně srazil Michal Tomeč a byla to další penalta pro Hradec. Filip Nguyen i tentokrát vystihl směr střely, ale rána Jakuba Rade byla umístěná výborně a Hradec otočil na 2-1. Stačilo ale pár desítek vteřin po rozehrání. Václav Jurečka si převzal míč, parádně se otočil okolo Jakuba Klímy a bombou pod víko srovnal na 2-2. Pak se skvělou otočkou prezentoval taky Daniel Vašulín, ale Filip Nguyen jeho střelu vystihl.
a tak duel mezi Hradcem Králové a Slováckem skončil remízou 2-2. Deník. Sparta se chtěla na závěr podzimní části udržet ve skupince favoritů na titul. Proti Hradci Králové ale čekal extrémně těžký úkol zvítězit. Východočeši ještě v mladoboleslavském domácím azylu ani jednou neprohráli. Trenér Letenských Pavel Vrba se nemohl spolehnout na zraněného Filipa Panáka a tak dostal šanci v sestavě Martin Vitík. Davida Hanska zase nahradil Matěj Polidar, jinak zůstala jedenáctka beze změn. Už v úvodu se ale mohli prosadit domácí. Erik Prekop si dobře zasekl a povedeným centrem našel Daniela Vašulína, který se zjevil ve velké šanci před bránou. Pak se po rohovém kopu opřel do odraženého míče Lukáš Hraslín a pálil vedle brány. Krátce na toto zkusil volným středem hřiště Filip Novotný, ale trefil jenom reklamní poutač. Spartané drtivou většinu poločasu drželi míč, ale těžko se jim prosazovalo přes dobře se přesouvající blok domácích a zajímavá taktická pasáž se odehrála ve 22. minutě. Prez Hradce výborně překonal Martin Vitík a Lukáš Hraslín po pobídce Jakuba Peška střílel mimo bránu. Potom si ke střele se běhl Erik Prekop a pálil vedle brány. Spartě ale dobře fungovalo sbírání nepřesné hradecké rozehrávky, jako ve 25. minutě, kdy Lukáš Hraslín vypíchl míč, vyhledal si prostor ke střele a skákavá rána zamířila vedle brány. Hradec dokázal konečně využít váhavé spartianské kombinace ve 29. minutě. Pavelkovo přenesení hry zachytil Adam Vlkanova a utekl Martinu Vitíkovi, jenže ve velké šanci pod tlakem střílel nepřesně. Na druhé straně se do odraženého balonu krásným volejem opřel David Pavelka a před bránou chtěl dorazit míč do sítě Matěj Půlkrab, ale zasáhl před ním Filip Novotný. Hosté chtěli penaltu, každopádně domácí hráč trefil míč. Ke konci poločasu vyhledal Adam Vlkanova z povedené standardky Jana Mejdra, který hlavečkoval nebezpečně na spartianskou bránu. Po přestávce si Spartané dál hodně stěžka prosazovali do zakončení. Až v 58. minutě se po trase Tomáš Wiesner a Jakub Pešek míč dostal až k Matěji Půlkrabovi, který vyslal sraženou střelu na brankáře Patrika Víska. Po hodině hry Lukáš Hraslín po nákopu z hlouby pole prodloužil míč na Matěje Půlkraba, který obdržel balon ve skvělé pozici, ale míč mu utekl a Michael Leibl ho odkopl do bezpečí. V 68. minutě potáhl míč Adam Hložek a zblokovaná rána Tomáše Wiesnera zamířila nad bránu. Čtvrt hodiny před koncem Bořek Dočkal odkopl balon na polovinu hřiště a pak už přišla naprostá paráda ze strany Adama Hložka. Senzačním soulem si položil Františka Čecha, našel si prostor ke střele a procedil svou ránu až za Patrika Víska. 1-0 pro Spartu. Domácí ale ještě mohli ze zápasu vytěžit body. Po nákopu uhráli díky střídajícímu Jakubu Radovi balon pro Daniela Vašulína, který se hezky probil ke střele a trefil břevno. Jenže Hradec už si víc šancí nevypracoval a tak si letenští z Mladé Boleslavy odvezli na konec roku cenné vítězství. V třetím jarním kole po dvou odložených zápasech se Pardubice konečně dočkali a vstoupili do fotbalového jara. Hned je čekalo východočeské derby s Hradcem Králové. Domácí měli otrokům co vracet, na podzim s nimi totiž prohráli. Po opatrném začátku se ke zblokované ráně dostal Rezek, po následném nakrátko zahraném rohu nacentroval Kadu na hlavu Tomáše Solila a Fendrich v bráně Hradce Králové si připsal první zákrok. V 25. minutě skóroval kapitán Pardubic Jan Jeřábek, těsně před svou trefou ale udeřil do hlavy při náběhu do vápna Michala Leibla. To sice uniklo pozornosti sudího Petříka, toho však upozornil systém VAR. Branka proto neplatila a ještě hlavní arbitr ukázal Jeřábkovi červenou kartu za surovou hru. Po půl hodině hry poškádlila letáčka standardka Jakuba Rady. Ta sice nemířila přímo na bránu, v hloučku těl se ale pardubický brankář musel k balonu doslova probojovat. Potom navzdory oslabení mohli udeřit Pardubice, Jakub Rezek nabil Kaduovi, jenže ten trestuhodně mířil doprostřed do připraveného Fendricha. Po změně stran se na výraznější příležitosti muselo čekat, přestože měl Hradec o jednoho hráče na hřišti navíc, ani on se nehnal příliš do koncovky, až v 71. minutě zaujal Filip Kubala, jehož sražená rána skončila vysoko nad.
Paradoxně oslabené Pardubice byly lepší a mohly se propracovat k vedoucí brance. Po přihrávce Kadua se opřel kopačkou do míče Jakub Rezek a přestože jeho střelecký pokus rozhodně nebyl z těch nejtvrdších, balon orazítkoval tyč. Tu posléze minul královéhradecký Petr Rybička. Stejně jako po něm Filip Kubala, ani on neměl přesnou mušku. V závěru nenašel brankovou konstrukci ani Daniel Vašulín, který to zkoušel z otočky. Letáček proto za celou dobu nemusel zasahovat ani při jedné soupeřově střele. Slávě i Sparty vyšvihnout do čela ligy, kdyby si poradila s Hradcem Králové. Votruci byli jedním ze dvou týmů, které dokázali v probíhající sezóně porazit Viktorii. Trenér Miroslav Koubek přitom nasadil do sestavy do středu zálohy zimní posilu z Líšně Jakuba Kučeru. Plzni zase kvůli zraněním chyběly stálice Radim Řezník a Jean-David Bogel. Kraje obrany se při Řezníkově absenci museli přeskupit a tak na levém beku dostal šanci Jan Cíkora. Z jeho strany přitom Hradec v první půli hrozil zpočátku nejvíc. Jan Mejdr výborně vyhledal volnou dvojici spoluhráčů a byl to Erik Prekop, který se dostal k zakončení. Pak se rohový kop Adama Vlkanovi odrazil k Jakubu Kučerovi a jeho rána zpoza vápna vůbec nebyla marná. V prvním poločase s dobrým tempem ale postupně přebírala iniciativu Plzeň. Obrovskou šanci měli po centru Johna Moskéry, Milan Havel a Aleš Čermák, ale Willem Vendrich je na dvakrát fantasticky vychytal. Z následného rohového kopu klasicky zahrozil na přední tyči Luděk Pernica a jeho hlavička spadla až na brankovou konstrukci. Pak se po dalším rohu dostal k odraženému míči John Moskera a jeho velkou šanci odrazil Jakub Klíma do bezpečí. Krátce na to spustili výborný signál ze standardky Pavel Bucha a Jan Cíkora, který našel Tomáše Chorého na zadní tyči a plzeňský útočník poslal Viktorii do vedení 1-0 pro Plzeň. Za další 3 minuty se domácí postarali o hezkou rychlou kombinaci. Po dobré Sýkorově práci odcentroval John Moskera a Tomáš Chorý se trefil do sítě. Po zásahu video asistenta Karla Hrubeše ale rozhodčí Jan Machálek gól odvolal kvůli Chorého strčení do Františka Čecha. Před poločasem se ještě uvolnil ke střele Jan Kopic a jeho parádní pumelice prosvištěla těsně nad bránou. Po změně stran se Plzeň rozhodla tak jako jindy v sezóně hrát ze zajištěné obrany a hlavně si držet jednobrankový náskok. Hradec tak po přestávce hrozil, jako třeba tady po hlavičce Františka Čecha, ale málo kdy se dostával k vyloženým šancím. Po hodině hry našel Adam Vlkanova Filipa Kubalu, ale ten v těžké pozici nezakončil přesně. Za dalších 10 minut zkoušel štěstí Erik Prekop ze standardky z velké dálky. Ke konci zápas už hlavně hrozili domácí z protiútoků. Střídající Miroslav Káčer vysunul Johna Moskéru, ale ten už zakončoval v pádu. Hradec měl ještě jednu obrovskou příležitost. Šikovný Petr Rybička dostal svému jménu a proháčkoval se do nebezpečného území. Jakub Rada perfektně vysunul míč do tutovky na Erika Prekopa, jenže hradecký útočník už byl v offsideu. V poslední minutě se po výkopu Jindřicha Staňka dostával Pavel Šulc sám před brankáře Fendricha, ale zapomněl za sebou míč. A tak se Plzeň po výhře 1-0 nad Hradcem Králové vyšvihla 0-5 první místo a završila tak povedený týden s postupem do osmifinále konferenční ligy. Trenér Jindřich Trpišovský v sestavě pro zápas na azylové půdě Hradce Králové učinil 6 změn. Nově nastoupili Lukáš Masopust, David Jurásek, Jakub Hromada, Ondřej Lingr, Macemil Macen a Stanislav Tecl. Votruci v posledních 7 zápasech nezvítězili v normální hrací době. Před zápasem diváci i hráči uctili potleskem ukrajinský boj za svobodu a moment emotivně prožíval pochopitelně i reprezentant země Taras Kačaraba. Už od začátku měl zápas naprosto jednoznačný průběh. Macemil Macen vybojoval míč pro Jakuba Hromadu a jeho nepříjemná skákavá střela spoza vápna propadla za Viléma Fendricha. 1-0 pro Slávii. Pak se Tomáš Holeš dostal k odraženému míči a krásná pumelice z halfvoleje minula bránu o metr či dva. Krátce na to se poprvé projevil v útoku taky Hradec. Filip Kubala se opřel do balonu z otočky, ale trefil jenom Aleše Mandouse.
Ve 12. minutě Slávia spustila senzační výřivou kombinaci. Macemil Macen vysunul míč na Stanislava Tecla, který rozehrál do strany na Davida Juráska. A nováček Slávie na levém beku skvělým centrem na zadní tyč našel Ondřej Lingra, který zvýšil na 2-0. Domácí ztráceli plno míčů ve středu hřiště, jako třeba když Jakub Hromada připravil obalon Jakuba Kučeru a nebezpečná rána Pítra Olejenky prosvištěla nad břevnem. Za dalších 5 minut Michael Leibl odkopil balon směrem k rohovému praporku. Willem Fendrich chtěl míč ještě zachránit, jenže přihrávka spoluhráči mu nevyšla. Pítr Olejenka vystihl míč a Stanislav Tecl zakončoval do odkryté brány. 3-0. Hned potom Lukáš Masopust dostal míč k Maci Emilu Macenovi, který přiťukl Ondřeji Lingrovi a jeho jedovatá rána prověřila Viléma Fendricha. Miroslav Koubek měl dost a jako bývalý brankář sáhl k velmi neortodoxnímu kroku, když už po 27 minutách Viléma Fendricha v bráně vystřídal Patrik Vízek. Jenže těžko říct, nakolik byla jeho práce mezi třemi tyčemi výrazně lepší než od jeho kolegy. Při standardní situaci v podání Lukáše Masopusta vyběhl do prázdna a Stanislav Tecl ho překonal. 4-0 pro Slávii. Sešívaní taky provedli změnu už v první půli, ale vynucenou. Tarase Kačarabu kvůli zranění nahradil jeho krajan Maxim Talověrov. Ke konci první půle odrazil Ajham Usumíč jenom k Filipu Kubalovi, který přestřelil bránu. Po přestávce byli iniciativnější domácí a snažili se aspoň skorigovat hrozivé skóre. Tečovaná střela Adama Vlkanovi zapadla vedle brány Aleše Mandouse. Po hodině hry prosvištěl half volley v podání Filipa Kubaly vedle brány. Pak pálil spoza vápna Jakub Kučera nad břevno. A konečně dělovka Filipa Novotného z úhlu netrefila bránu Aleše Mandouse. Efektivnější ale byla Slávia, které stačilo v zápase 6 střel na bránu. Macen v 70. minutě prostrčil balon na Ondřeje Lingra, který přidal už svůj 10. gól v sezóně. 5-0 pro sešívané. Domácí se jenom sporadicky dostávali do opravdu nebezpečných pozic a když už provázela je křeč, Jan Mejdr chtěl ještě strhnout spoluhráče, ale i když pronikl k malému vápnu, jeho zpětný pas vystihl Aleš Mandous. V nastavení se ještě Hradec postaral o svou nejpovedenější akci v celém utkání. Adam Vlkanova hezky vyrazil kupředu ze strany a vyslal Filipa Kubalu, který našel volného Petra Rybičku a ten se konečně postaral o čestný zásah domácích. 1-5. V posledních vteřinách utkání ještě Hradec vyrobil symbolickou tečku za zápasem. Jan Král pokazil zpětnou přihrávku, ale Ivan Šranc a Daniel Fila toho nevyužili. Slávia si tak z Mladé Boleslavy proti Hradci odvezla výhru 5-1 a na sebe narazili nejčastěji remizující celky nejvyšší soutěže. Severočeši, kteří za celou sezónu dali pouze 17 branek, vstupovali do utkání s mnohem lepší bilancí. Posledních 10 vzájemných duelů neprohráli. Přerušit tuto sérii chtěli hosté, kteří se z výhry nemohli radovat v 7 posledních zápasech. Více než čtvrt hodiny čekali fanoušci na jakoukoliv větší akci. Do té se nakonec kvůli špatnému rozehrání a chybám obránců dostal Filip Kubala. 22-letý útočník Hradce se dostal k zakončení levačkou. Svůj tým však zákrokem podržel brankář Jan Hanuš. Neuběhly ani 4 minuty, když si na centr z pravé strany od Jana Mejdra naběhl Adam Vlkanova. Jeho hlavička z blízkosti brány skončila kousek od pravé tyče. Na hranici velkého vápna si ve 23. minutě snažil najít lepší pozici Adam Vlkanova. Nakonec přihrál Janu Královi. Ten přízemním centrem našel Jana Mejdra, který se nerozpakoval a levačkou vypálil. Jeho rána však zamířila mimo 3 tyče. O 5 minut později se do šance dostali i domácí hráči po rychlém přenesení hry. Centrem Miloše Kratochvíla zpracoval Tomáš Malínský pro Jana Silného. Ten mohl z rohu malého vápna vstřelit první gol v jabloneckém drezu. Jeho pokus Willem Fendrich vytáhl těsně nad břevno. V další šanci se Jan Silný ocitl po necelé půl hodině hry. Slibná akce začala u Jakuba Martince, který vybojoval míč. Miloš Kratochvíl poté nadýchaným centrem našel před bránu hráče s číslem 20. Proti jeho pravačce už po druhé dobře zasáhl brankář Potroků. Třetí možnost dát gól si domácí hráči schovali do první minuty nastavení. Z hranice velkého vápna se rozhodl pálit Miloš Kratochvíl. Rána mířila do levé části brány a parádní zákrok musel předvést Willem Fendrich. Hráči tak do šaten odcházeli za stavu 0-0.
Po 9 odehraných minutách druhého poločasu se snažil prosadit Adam Vlkanova, když si nejprve poradil s obráncem Štěpánkem. Jan Hanuš však pohotově zareagoval, vyběhl z brány, zasáhl a došel si pro míč. Běžela již 70. minuta, když východočeši zahrávali svůj první rohový kop. Vlkanova rozehrál, balon hlavou prodloužil Jan Mejdr ke vzdálenější tyči, kam vletěl Filip Kubala a hlavou dopravil míč do sítě. Hostující otroci se tak ujali vedení 0-1. S tímto stavem se nechtěli Jablonečtí smířit. Po sérii přihrávek se ke střele levačkou z radnice 16 odhodlal Michal Černák. Pokus zamířil do středu brány pouze do náruče připraveného Fendricha. V 89. minutě se domácí fanoušci dočkali. Z poloviny hřiště zahrával Jaroslav Zelený standardní situaci. Proti míči vyběhl Vilém Fendrich, který jej pouze vyboxoval za hranu pokutového území. Tam se do něj opřel Davis Ikauniex a volejem trefil odkrytou bránu. Jablonec Hradec Králové 1-1. Tím si celky připsali již 10. remízu v sezóně. V 5. kole na sebe narazili 9. otroci a 11. ševci, které od sebe dělili jen 3 body. Svěřenci trenéra Koupka nevyhráli 8 posledních zápasů. Hostům se nepovedlo 8krát za sebou naplno bodovat na hřišti soupeřů. Proti nováčkovi v soutěži vyhrál v říjnu Hradec 2-3. První gol v mladoboleslavské Lokotrans aréně padnul po necelých 10 minutách hry. Vlkanova rozehrál standardku na Novotného, kterému nevyšel krok. Balon se odrazil k Dominiku Soukeníkovi a ten i s přispěním teče od obránce Vraštila poslal otroky do vedení 1-0. O 3 minuty později si Procházka nepokryl balón a následně v pokutovém území fauloval Filipa Kubalu. Rozhodčí Josef Krejsa nařídil penaltu, kterou sám faulovaný bezpečně proměnil. Domácí fotbalisté vedli už 2-0. Ve 35. minutě si do malého vápna naběhl František Čech a pohotově hlavou zakončil Mejdrem vybojovaný míč. Následně byla reklamovaná ruka Martina Cedidly, což VAR potvrdil. Již po druhé si míč na penaltový puntík postavil Filip Kubala. Tentokrát ho však Matej Rakovan vychytal. 5 minut zbývalo do konce poločasu, když se k míči dostal opět Kubala. 22-letý útočník na hranici vápna balon vybojoval a i hned levačkou vypálil na zadní tyč. Zamířil však do zámezí. Po necelé hodině hry si pro faul došel Adam Vlkanova. Následně i zahrál vybojovaný volný přímý kop. Ze slibné vzdálenosti zvolil střelu, kterou však zblokovali zlínští hráči ve zdi na roh. V 62. minutě se ševcům podařilo snížit. Zcela nově vystřídaný Rudolf Reiter si zpracoval přihrávku před bránu a jistou střelou k levé tyči nedal Vilému Fendrichovi šanci. Stav utkání 2-1. V poslední půlhodině ani jeden z týmů svým příznivcům žádnou povedenou akci nenabídl. Východočeši si tak připsali první výhru v jarní části. Zápas 26. ligového kola, v něm se střetly 14. Teplice s 9. Hradcem Králové. Skláři šli do utkání s 2 porážkami 0-1 v zádech, když podlehli ambicióznímu Slovácku a ještě silnější Plzni. To východočeši porazili před týdnem 2-1 Zlín, čímž přetrhli sérii 8 kol bez vítězství. Proti Teplicím se však ještě ani pořádně nerozkoukali a už lovili míč ze sítě. Po ruce Krále totiž zahrávali domácí nepříjemnou standardku, po které Fortelný posadil míč na hlavu Ledeckému a ten ho nasměroval do sítě. 1-0. Už o 2 minuty později však svěřenci Miroslava Koupka dostali obrovskou šanci na bleskové vyrovnání. Rybička se probil až do pokutového území, kde byl podkopnut Kučerou. Sudí Batík sice nejprve jeho faul neodpískal, po intervenci svého kolegy u videa svůj verdikt ale opravil a kopala se penalta. K ní se postavil ostřílený veterán v dresu domácích Jakub Rada, jenž potvrdil roli mazáka. Grigara poslal na druhou stranu brány a pak se šel radovat. 1-1. O 10 minut později pak zahrozili pro změnu Tepličtí. Trubač si na levé straně pohrál s 2 hráči soupeře a nahrál Fortelnému, který posunul míč na Marečka a ten prudce vypálil. Jeho pokus ale proletěl těsně nad břevnem. Po půl hodině hry fanoušky domácích pořádně vyděsil golman Grigar. Ten si nejspíš chtěl trošku zahrát na Neuera a nakonec mohl být rád, že ho za to dotírající Vlkanova nevytrestal gólem.
V samém závěru první půle zase po kontaktu s Kučerou padl k zemi Leibl a vznikla z toho strkanice. Tentokrát ale penalta nařízena nebyla. Bojovný fotbal ovšem pokračoval i po přestávce, kdy Kučera hodně ostře zajel do Kubaly a mohl být rád, že za svůj zákrok viděl pouze žlutou kartu. Navíc nechybělo mnoho a sám faulovaný se po následné standardce pomstil gólem. Jeho hlavičku pod břevno ale dokázal Grigar vytáhnout. Urputná hra pokračovala, šancí bylo ve druhé půli pouze hodně pomálu. I tak ale čtvrt hodiny před koncem přišla doslova pohroma pro domácí. Po přímém volném kopu totiž našel Kubala před bránou Krále, ten předskočil všechny včetně Grigara a poslal balon do sítě. 1-2. 5 minut na to mohl na teplického golmana pádit rychlý Kvašulín. V klíčový okamžik si však balon příliš předkopl, čímž se o něj nechal obrat Vondráškem. Těsně před koncem se domácí málem dočkali vyrovnání a blízko gólu byl paradoxně opět Král, jenž si po rohovém kopu Teplických skoro vstřelil vlastní gól. Míč ale naštěstí pro něj skončil pouze na břevnu. A v nastavení se ve vyrovnávací trefu neproměnila ani tato rána Žitného, který hradbu těl nepropálil. Přesto se Teplice ještě jedné šance dočkali. V 95. minutě to střelou z voleje zkusil zpoza vápna Tyžany, leč ani tato rána se mezi tyče nevešla. Nic víc už domácí nestihli, tudíž v lize padli po třetí v řadě, tentokrát 1-2. Šestý Hradec Králové nastoupil jako domácí tým proti 10. Mladé Boleslavi. Jelikož Východočeši letos hrají své zápasy v mladoboleslavské Lokotrans aréně, byli tak ve skutečnosti doma svěřenci Pavla Hofticha. Těm však dobře známý trávník mezi boleslavskými paneláky zhořkl v samém úvodu. Po fantastickém centru Jana Mejdra totiž v 7. minutě otevřel skóre přesnou hlavičkou Adam Vlkanova 1-0 pro Hradec. Brzy bylo srovnáno, roh Evertona udržel ve vápně Marek Suchý a po několika odrazech skončil míč u Davida Douděry, který z úhlu zvolil nečekané řešení a chytrým obloučkem zaskočil Patrika Víska 1-1. Následně Vlkanova našel na pravé straně Mejdra, ten už dobře věděl o dobře postaveném Jakubu Radovi, jehož točená střela slabší pravačkou vylekala šedu. Nechybilo moc k tomu, aby se balon zatočil do šibenice, zkušený záložník každopádně svou 10. branku sezóny nepřidal. V 29. minutě Marek Matějovský rozehrál standardku nakrátko na Evertona, Brazilec neváhal a okamžitě pálil, jenže doprostřed do připraveného Víska. A byl to právě 25-letý Jihoameričan, který se posléze natlačil do dvojce protihráčů, ačkoliv by si možná přál odpískání pokutového kopu, sudí Machálek vydal jasný signál, že nic takového se konat nebude. Po změně stran vyzkoušel Vískovu pozornost Dominik Preissler. V 60. minutě podnikla Boleslav postupný útok, na jehož konci Tomáš Ladra nabil Michalu Hlavatému a ten přestřelil. Hned na to Matějovského odzbrojil Petr Kodeš a vyslal za obranu Filipa Kubalu. Ten zblízka posunul míč do šedova protipohybu a bylo to 2-1 pro Hradec Králové. Ani na podruhé ligový nováček vedení neudržel. Přesně 20 minut po vedoucí trefě Východu Čechu udeřil a tedy srovnal na 2-2 David Šimek. Ten si počíhal na Skaláku v pas, nastavil kopačku a uklidil balon za Víska. V závěru Skalák, který po svém příchodu na plac oživil hru středočechů, posunul míč do palebné pozice Samuelu Dancákovi, jeho šedělovku vytáhl Vízek nad břevno. Zápas Hradce s Mladou Boleslaví tak skončil dělbou bodů. 4 zápasy v řadě nevyhrál a vyhrabat se z výsledkového propadu chtěl proti Hradci Králové, který stále bojoval o posun do horní šestky v tabulce. Ostravský trenér Ondřej Smetana oproti zápasu na Letné neučinil jedinou změnu v sestavě. Za otroky se dostali do sestavy 2 nové tváře, Jakub Klíma a Jakub Kučera. V 6. minutě se o první zajímavější situaci v utkání postaral Artem Koncevoj, který si seběhl doprostřed a skákavou ranou prověřil brankáře Patrika Víska. Pak si běloruské křídlo zaseklo a předalo míč Ladislavu Almášimu, který střílel vedle brány.
Po většinu první půle si ale Hradec hlídal Baník na odstup a naopak se spíš sám uměl pouštět do nebezpečných průniků. Michael Leibl se tak postaral o jedovatý centr, na který ale žádný z jeho spoluhráčů nedosáhl. Pak z rohového kopu odcentroval Jakub Rada a na zadní tyči vyplaval nikým nehlídaný Jan Král a lavičku doprostřed kryl Jan Laštůvka. O chvilku později vyhledal David Buchta Ladislava Almášiho, jenže hlavička slovenského útočníka byla nepřesná. Pak zvládl Nemanja Kuzmanovič prostrčit přihrávku až na Davida Buchtu, jenže Patrik Vízek včas vyběhl. Střelu spoza vápna vyzkoušel i Adam Vlkanova, ale překopl bránu. Po faulu na Laca Almášiho měl standardku s ideální vzdálenosti k dispozici Nemanja Kuzmanovič, ani on se ovšem netrefil mezi tři tyče. Asi nejlepší příležitosti měl Baník v nastavení. Jiří Fleischmann odcentroval a David Buchta se opřel do míče z první. Míč odvracel hlavou Michael Leibl. A z následného rohového kopu propadl Buchtův centr až ke Kuzmanovičovi, který střílel vysoko nad bránu. Po přestávce se do první vážnější šance probíjel Nemanja Kuzmanovič, kterého vysunul David Liška a Patrik Vízek vyběhl do prázdna, ale o faul se nejednalo. Krátce na to vysunul Filip Novotný Adama Vlkanovu, který si dobře zasekl a pálil nad Laštůvkovou bránu. Baník se nedokázal dostávat do šancí svým typickým způsobem nakopávaných balonů. Hradec si výborně pokrýval prostory a mohl jít i do protiútoků. Po jednom z nich Jaroslav Svozil špatně došlápl a snad jeho zranění levého kolene nebylo příliš vážné. V 71. minutě vyslal Adam Vlkanova Daniela Vašulína, který si dobře převzal míč, udělal si prostor pro střelu a trefil boční síť. 7 minut před koncem dostal prostor Šimon Falta a tak se odhodlal k ráně spoza vápna, jenže střela byla slaboučká. V závěrečných vteřinách zápasu si ještě Nemanja Kuzmanovič převzal míč z pravé strany, ale rána byla zblokována a tak už žádný z týmů k pouhým třem pokusům na bránu za celý zápas nic nepřidal. Baník remizoval s Hradcem 0-0. Hradec Králové přivítal Olomouc. Votroci chtěli uhájit 6. pozici v tabulce, která by jim zaručovala postup do skupiny o titul. Zároveň mohli bodově utéct 8. Sigmě, ta za nimi zaostávala o 2 body. V jejich plánech nemohl pomoct trenér Miroslav Koubek. Toho zastoupil asistent Stanislav Hejkal. V 18. minutě Michal Vepřek přepadl přes bránícího Krále. Hanáci se hodně zlobili a dožadovali se odpískání penalty. Jejich nářky byly marné, šlo o čistý skluz. Chvíli na to se po Brajtově výtečném nákopu zjevil před bránou Václav Jemelka, koncovka mu však hrubě nesedla. V 26. minutě si našel Kubolův centr Adam Vlkanova, ani on neseřídil mířidla ideálně. Hned na to se Mojmír Chytil prodral přes Krále a nechybilo mnoho k tomu, aby jeho přízemní pokus našel prostor vzdálenější tyče. Navzdory olmoucké převaze jako první udeřil Hradec. Nabídkou Adama Vlkanovi nepohrdl Jan Mejdr, který napnul síť za Macíkem 1-0. Po změně stran Mejdr rozběhl Vašulína, ten chtěl Bíska přelobovat. Myšlenka dobrá, provedení o dost horší. Potom se v roli střelce objevil sám Mejdr, zkusil to levačkou a těsně minul. Mrzet ho to nemuselo, za 3 minuty se totiž Hradec prosadil po druhé a sám Mejdr navíc zapsal asistenci. Po jeho pasu Daniel Vašulín trkl míč do Macíkova protipohybu a ligový nováček byl k 3bodovému zisku zase o kus blíž. Hradce bylo plné hřiště, ve 73. minutě Macík vyrážel ránu kapitána Vlkanovi, dorážka Vašulína skončila na Jemelkovi. Hradec na trávníku královal, Hanáci to měli těžké, obzvláště když kupili individuální chyby, tak jako v případě nepovedené Jemelkovi malé domů. Jeho lapsu se nezachránil Macík, jenž odkopl míč před Kubelou pouze k Vašulínovi a ten se prosadil v zápase po druhé 3-0. Hodně otevřená defenziva Sigmy i nadále hořela, 4. gól už ale Vlkanova nepřidal.
A nulu na střeleckém kontě olomouckých nesmazal v nastavení Antonín Rusek. Hradec přehrál Olomouc jasně 3-0. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 7 a mužem zápasu vyhlásil Jana Mejdra. Cílem zvítězit a pojistit si obrovský úspěch, tedy 6. místo po základní části Fortuna ligy a tím i účast ve skupině o titul, přijeli fotbalisté Hradce Králové k zápasu 30. kola do vršovického Dělíčku, kde je čekali domácí Bohemians. V úvodu utkání byli sice o něco aktivnější Klokani, v 10. minutě však při nich stáli všichni svatí. Veterán Jindříšek totiž zajel do Vašulína a ten šel samozřejmě k zemi, pokutový kop se ale i vzhledem k absenci VAR nepískal. O chvilku později pak fanouškům Bohemky zatrnulo po druhé. Po slalomu Lejbla a následné nahrávce před bránu totiž Hašek zasáhl míč tak nešťastně, že chybělo opravdu málo a byl to ukázkový vlastní gól. Potom už ale o sobě dali vědět i domácí. Konkrétně Jan Chramosta, jenž se z pravé strany hnal na bránu, jeho střelu ale brankář Lízek nohou vyrazil. Následnou dorážku nasměroval útočník Pražanů trochu zbrkle nad břevno. Pak se dlouho nic zajímavého nedělo, až se po půl hodině hry dostal k pohotové ráně Roman Květ. Jeho střela byla ještě tečována, v síti ale neskončila. Krátce po návratu z kabiny se už fanoušci gólu dočkali. Ovšem radost z něj měli příznivci Hradce Králové, neboť svou první ligovou brankou poslal východočechy do vedení Jakub Kučera. Ten si na přední tyči naskočil na nenápadný centr Harazima a hlavou neomylně zavěsil. 0-1. Vedení hostů ale netrvalo dlouho, konkrétně jen nějakých 10 minut, po kterých přišlo zasloužené vyrovnání. Jako neohrožený vzorom stiten se přes tři hráče probil do šance Petr Hronek, který svůj výpad ukončil parádní střelou do šibenice. 1-1. Klokani pak byli lepší a měli i šance. V 72. minutě míč po závaru propadl až k Haškovi, ten se ale v klíčovou chvíli trestu hodně ukopl. A do černého nezacílil ani Křapka, jehož hlavička po standardce putovala nad bránu. Hosté si pak ale svou situaci zkomplikovali sami. Během pouhých 2 minut se totiž hned dvakrát žlutil zadák Filip Čech a závěr zápasu proto sledoval už mimo hřiště. I bez něj ale Hradec udržel remízu 1-1. Vzhledem k ostatním výsledkům si navíc v Dělíčku mohl dovolit i prohrát. Slavia měla na azylové půdě Hradce v Mladé Boleslavi jednoznačný úkol navázat na dvě vysoké výhry 4-1 a 5-1 proti Otrokům a nepřipustit žádné překvapení v boji o titul. Tým Miroslava Koupka zase v elitní skupině mohl hrát víceméně už s lehkostí a na ukázanou. Trenér domácích se mohl tentokrát spolehnout v základní sestavě na kapitána Adama Vlkanovu, jako i na Jana Mejdra nebo Filipa Novotného. V 11. Slávie se nově objevili Taraska Čeraba a Daniel Fila. Poklidné počáteční minuty nepředznamenávaly, co mělo přijít později. Spíš propagační hlavička Jana Krále nenadělala Ondřeji Kolářovi velké problémy. V 10. minutě ale přišel moment, který spustil frenetický zbytek zápasu. David Hovorka byl přečíslen Danielem Vašulínem a Adamem Vlkanovou, který v obrovské šanci vypálil a slávistický stoper jeho ránu zblokoval. Proti Petru Korešovi dobře zasáhl Kolář. Videoasistent Pavel Franěk si ale všiml ruky Davida Hovorky a hlavní rozhodčí Ladislav Siksaj po přezkumu na monitoru přisoudil Hradci penaltu. Té si stoupil Daniel Vašulín a s přehledem poslal Koláře na druhou stranu. 1-0 pro Hradec. Krátce na to odcentroval z rohového kopu Lukáš Provod a hlavičku Ivana Šrance v poslední chvíli zastavil Vašulín. V 19. minutě vysunul David Hovorka Pítra Olejinku, který atypicky vysokým volejem přenesl míč na levou pro Davida Juráska, který nádherným volejem srovnal na 1-1. O pár minut později se skvělým zákrokem vytasil Ondřej Kolář potom, co se balon po Novotného autu odrazil k Jakubu Kučerovi a ten vypálil k bližší tyči. Pak se chvíli hrálo bez šancí, ale ve 34. minutě spustil Hradec pěknou akci po pravé straně. Jakub Klíma dostal spoustu prostoru, narýsoval perfektní kolmici na Filipa Kubalu a ten se nemýlil. 2-1 pro Hradec.
Jenom o minutu později se po dalším nebezpečném Novotného autu dostal k míči Jakub Kučera a nádherně zakroucenou ranou šokoval slávisty a zvýšil už na 3-1. Odpověď Slávie přišla poměrně rychle. Patrik Vízek zůstal jenom stát na čáře, zatímco k Danielu Filovi přilétl přesný šrancův v centr a sešívaní už byly zase jenom na rozdíl jediného gólu. Bláznivá přestřelka nekončila, za 40 minut to bylo 3-2. A ještě do poločasu mohlo být srovnáno. David Jurásek na známé půdě přišel teprve v zimě z Mladé Boleslavy. Vyčaroval promyšlený přízemní centr, na který jen tak nedosáhli Ivan Šranc s Ondřejem Lingrem, kterému pak ještě domácí bránící hráči vyčinili započínání v akci. Krátce po přestávce si hosté chtěli dojít za faulem a penaltou, jako třeba po střetu Petra Kodeše s Alexanderem Bahem, anebo Jana Krále s Ondřejem Lingrem. Podle sudího Sixe ale byly obě situace ze strany domácích čisté. V 55. minutě pak začalo velké představení gólmana Víska. Po centru Tomáše Holeše šikovně hlavičkoval Ondřej Lingr, ale domácí brankář se dobře vymrštěl ke své pravici. O pár minut později spustil Hradec dokonalý protiútok. Adam Vlkanova vyvezl míč, Filip Kubala ho dobře podržel a vtipně předal zpátky svému kolegovi. A hradecký kapitán prostřelil Ondřeje Koláře, který už šel možná až moc na pravou stranu. 4-2. Slávisté se nevzdávali. Po povedeném centru Srdžana Plavšiče se k pokusu dostal Alexander Bach, ale trefil jenom Ondřeje Lingra. Pak zamířila povedená Plavšičova rána spoza vápna o kousek mimo bránu. Krátce na to se hladový Ondřej Lingr srdnatě probil za balonem a dostal střelu na Víska, který ale skvěle zachytal jak proti němu, tak proti Jiru Sorovi. V 69. minutě měl zase na mále David Hovorka, který se lehce dotkl Adama Vlkanovi a ten si pak zaškobrtl o vlastní nohu. Když už sudí Sixaj zapískal na znamení faulu, měl slávistický stoper velké štěstí, že za přerušení akce unikl druhé žluté kartě. A Slávia tlačila dál. Po centru Alexandra Baha hlavičkoval v tutovce Ibrahim Traoré, ale Patrik Vízek předvedl další fantastický zákrok. Ofenzivní smršť sešívaných se přece jenom přetavila v gól. Srdžan Plavšič vybojoval míč a Ondřej Kůdela překrásnou trefou šajtí Haukule jen uklidil balon od tyče do sítě. 4-3 a slávistické naděje dál žily. Jenže Hradci se dařilo otupit tlak hostů a naopak se sám mohl dočkat dalšího zásahu. Mazaná standardka Jakuba Rady málem zapadla až za Ondřeje Koláře a na druhé straně svůj finální důležitý zákrok vytáhl při závěrečném náporu Patrik Vízek, když po závaru po rohovém kopu chytil další hlavičku Ibrahima Traorého. Hradec Králové tak v zápase sezóny slavně porazil Slávii 4-3 a výrazně zamotal bojem o titul. Do čela ligy se vrátila Plzeň, Slávia je o 2 body druhá. Hradec Králové se chtěl po skalpu Slávie vytáhnout taky na Spartu, která ještě mohla před vzájemným duelem sešívaných z Plzní zamotat čelo ligy a vrátit se do boje o titul. Trenér Pavel Vrba vsadil na stejnou sestavu jako proti Baníku s jediným rozdílem. Adam Hlužek kvůli svalovému zranění nemohl do zápasu zasáhnout a tak ho nahradil Jakub Pešek. Před utkáním se s kariérou emotivně rozloučil Kosta, který ve Spartě odkopal 7 sezon a přesune se na Letné do role skauta. A utkání začalo pořádně z hurta. Tomáš Čvančara hned v první minutě efektně vysunul Lukáše Haraslína, který se probil až před Patrika Víska a gólman Hradce soupeři v klíčové chvíli vypíchl míč. Krátce na to Adam Karabec odstavil protivníka a vybojoval míč pro Davida Pavelku, který vyzkoušel Vískovu pozornost ranou k bližší tyči. Míč se pak po autu Kaspera Höjera a neortodoxním Čukesu dostal až k Davidu Pavelkovi, který se hezky opřel do míče z voleje a mířil těsně vedle. První střelecký pokus měli hosté v 9. minutě, když si Filip Novotný potáhl míč, ale rána nebyla razantní. Povedenější akci se hráli hradečtí v 11. minutě. Adam Vlkanova nachystal míč Danielu Vašulínovi, který prokázal velké zrychlení, když se prohnal okolo Davida Hanska a prověřil Milana Heču.
Pak se zase z levé strany přiřítil do vápna Filip Novotný a Milan Heča musel vytáhnout dobrý zákrok. Krátce na to Filip Novotný nákopem vyslal za obranu Filipa Kubalu, který se odstavil opět Hanska a Milana Heču přinutil ke skvělému zákroku. Frenetický úvod pokračoval dál. Jakub Pešek vyhledal Ladislava Krejčího, který se dostal k hlavičce z nebezpečné pozice. Tempo hry se do poločasu o něco uklidnilo. Zražená rána Daniela Vašulína zamířila o metr vedle brány. Pak si Sparta dlouho chystala standardku z ideální pozice a Lukáš Haraslín zkoušel podstřelit zeď jako v derby proti Slávii, ale trefil se jenom do míst, kde na míč čekal Patrik Vízek. Šikovný Adam Vlkanova si v zápětí hravě posadil Ladislava Krejčího a pálil k bližší tyči. Po mohutném úvodu tedy rozpačitý konec poločasu z pohledu Sparty a závěr první půle se nelíbil ani Pavlu Vrbovi. Sparta chtěla do druhé půle vstoupit aktivně a dobrý výkon Tomáše Čvančary byl jednou z jejich nadějí. Domácí útočník rozjel akci a na jejím konci si střelu Kaspera Höjera pohlídal Patrik Vízek. Krátce na to se po Höjerově centru probíjel kníči Tomáš Čvančara, kterého podle názoru sudího Petra Hocka stáhl Michael Leibl a rozhodčí odpískal penaltu pro domácí. Pokutovému kupu si stoupil David Hansko a s přehledem poslal penaltu k levé tyči, i když se po ní natahoval Patrik Vízek. 1-0 pro Spartu. O chvilku později chtěl desítku taky Lukáš Haraslín po podezřelém střetu s Janem Mejdem, ale nevymodlil si. Sparta se každopádně nemohla dostat do tempa a naopak to byl Hradec, který často hrozil ze své pravé strany. Po faulu v tomto prostoru kopl standardku vyhlášený exekutor Jakub Rada a jeho prudký centr usměrnil do sítě Michael Leibl 1-1. Sparta ještě do konce zápasu mohla zvrátit výsledek na svou stranu. David Hansko si naskočil na centr Bořka Dočkala, ale Patrik Vízek skvěle vyškrábl balon mimo tři tyče. Pak Dočkal našel Krejčího, byť už možná za brankovou čarou. Každopádně míč se otřel o tyč. Ještě ale taky Hradec mohl klidně šokovat domácí. Adam Vlkanova hezky vyvezl míč a Jan Mejdr našel v tutovce Dominika Soukeníka. Milan Heča musel vytáhnout vynikající zákrok. Pak se z velké dálky postaral o hezkou pumilici David Hansko, ale Patrik Vízek byl pozorný. V nastavení ještě balon od Bořka Dočkala propadl přes bránící hráče Hradce až k Tomáši Čvančarovi, který pálil na bližší tyč. A to už bylo ze zápasu všechno. Rekordní 35 let trvající série zápasů bez remíz mezi Spartou a Hradcem Králové je tak u konce. Utkání skončilo výsledkem 1-1. A Travský Baník chtěl po dvou porážkách ve skupině o titul konečně naplno bodově zabrat a přivítal Hradec Králové, s tím přitom v sezóně ještě neprohrál a navíc ho vyřadil v domácím poháru. Jenže pro Galáskovu ekipu přišel brzy šok. Jan Mejdr rozjel útok po pravé straně, předal míč Filipu Kubalovi, který adresoval přihrávku do vápna. Tam ji sebral Adam Vlkanova a poslal balon i s přispěním teče bránícího Takáče za bezmocného Laštůvku. 1-0 pro Hradec. Pokud v úvodu Ladislav Takáč zkomplikoval svému brankáři situaci, tak nedlouho poté vše splatil i z úroky, naskočil totiž na klímu v centr a neomylně zavěsil hlavou 1-1. Ve 30. minutě kontrovali hosté Mejdrovým nákopem a hodně nepřesným zakončením Erika Prekopa. Následně hodně vysoko vyběhl Laštůvka, míč sice před Vlkanovou neukořistil, nicméně hostujícího záložníka vychytal. V 36. minutě trefil odražený balon František Čech, přesnou mušku neměl. Potom Jiří Klíma upadl ve vápně, penaltu si však ani náznakem nevymodlil, za to se hned na to dostal ke střele z otočky.
Chvíli před poločasovou pauzou zahrozil Kubala. Ten sice dostal přihrávku na špičku kopačky, což mu stížilo koncovku a na laštůvku nevyzrál. Přesto i hned pálil znovu. Jeho obstřel mířící na zadní tyč nebyl vůbec špatný. Po změně stran ukázal svou velikost nestárnoucí laštůvka. Veterán mezi ostravskými tyčemi fantasticky vytáhl prekopovou hlavičku. V 67. minutě napadající Jiglin Defe přinutil Štěpána Harazima k hodně špatnému odehrání míče. Jeho minely využil Ladislav Almáši, který pohotově upravil skóre na 2-1. Hosté se chtěli vrátit zpátky do zápasu penaltou, ta se však po Takáčově ruce navzdory protestům otroků nepískala. A tak si Baník pojistil výhru třetím zásahem v závěru utkání. David Buchta jemným obloučkem vyhledal Almášiho, ten zasáhl míč před výskem a dodal výsledku konečnou podobu. Baník dokráčel k prvnímu vítězství ve skupině. Mohla proti Hradci Králové učinit klíčový krok k titulu. Tribuny zaplněné z velké části fanoušky Viktorie tlačily svůj tým, který nastoupil v sestavě s jedinou změnou oproti utkání se Slávií. Místo vyloučeného Pavla Buchy dostal šanci v základu Aleš Čermák. To úvod roku byla situace mnohem pikantnější. Kvůli zranění i účasti na VIP tribuně Slávie do zápasu nezasáhli Adam Vlkanova a Jan Mejdr. A už v páté minutě Plzeň naznačila svou sílu. Jan Kopic skvěle protančil středem hřiště a na výborně kopnutý centr Johna Moskéry těsně nedosáhl Jean-David Bogel. Další akce přišla až v 18. minutě. Po faulu těsně před vápnem kroutil John Moskéra standardku krásně, ale o kousek mimo bránu. Krátce na to odcentroval z pravé strany Radim Řezník. Michael Leibl odrazil míč jenom k Žánu Davidu Bogélovi, který na dvakrát parádní trefou dorazil balon pod víko a otevřel skóre. 1-0 pro Viktorii. Do konce poločasu si Plzeň držela soupeře na odstup, ale sama si mnoho příležitostí nevypracovala. Až na konci první půle po pochybném faulu Štěpána Harazima střílel Lukáš Kalvach ze standardky a z ostrého úhlu málem zaskočil Patrika Víska. Po změně stran Plzeň dál kontrolovala průběh hry. John Moskéra znovu dobře odcentroval a Jan Kopic na jeho balon jenom těsně nedosáhl. V 55. minutě přišel na hřiště Tomáš Chorý, který hned v první akci dostal centr na hlavu od Radima Řezníka. Patrik Vízek jenom vyrazil před sebe, kde číhal John Moskéra a ten zvýšil na 2-0 pro Viktorii. Hradec nebyl schopný vystřelit na bránu a nic se na tom nezměnilo ani v 62. minutě, kdy rána Jakuba Rady minula 3 tyče. V 65. minutě se k odraženému míči dostal Lukáš Kalvach, ale pálil nepřesně. Pak se proháčkoval k povedenému centru Dominik Soukeník a střela Filipa Novotného zamířila mimo bránu. Plzeň už jela v udržovacím módu, ale nervozita a očekávání byly znát u všech aktérů. Třeba majitel klubu Adolf Šádek v rukou takto třímal růženec. Hradec ale ještě v závěru dokázal zahrozit. Erik Prekop hlavičkoval po standardce Jakuba Rady nebezpečně těsně nad bránu. V nastavení Jakub Rada nádherně z první jenom o kousek přestřelil bránu. Viktoriáni každopádně svůj úkol zvládli a Hradec Králové dorazil do Uherského Hradiště. A zatímco otrokům tímto zápasem sezona končila, to domácí ještě čeká finále MOL Cupu. V úvodu zůstal mezi náhradníky 17-gólový Václav Jurečka. Tomu tak klesly šance na překonání Žána Davida Bogila v čele tabulky střelců. Do první zajímavé možnosti se dostalo Slovácko. Dlouhý sadílku v aut prošel až k Michalu Kohoutovi a ten vypálil, mezi tyče ale nezamířil. Ještě nadějněji vypadala situace na druhé straně. Tam po nahrávce Klímy zakončoval z vyložené pozice Prekop. Ani on bránu netrefil. Klíčový okamžik nastal v 28. minutě, když domácí kapitán Stanislav Hofmann vtrhnul do vápna a tam byl bez milosti sestřelen zlým mužem ligy Petrem Kodešem. Jasný faul a penalta pro Svědíků v soubor. Míč si na pokutový puntík postavil harcovník Vlastimil Daníček. Zkušený záložník poslal golmana Patrika Víska na druhou stranu a šel se radovat. O
chvíli později zkusil štěstí technickou střelou Sadílek, jeho padající list pod břevno nezaplul. Slovácko bylo v těchto chvílích jasně lepší a pilně pracovalo na způsobu, jak přidat další zásah. Na noze ho měl opět Vlastimil Daníček, do jeho rány se ale na poslední chvíli vložil jeden z otroků. A tak z ničeho nic mohli srovnat hosté. Těsně před pauzou se po dobré práci Rybičky dostal do tutovky Soukeník, z krkolomné pozice však síť nerozvlnil. Zhruba 6 minut po návratu z kabiny se skóre změnilo. Po Lidělinově pasu se před pískem zjevil Michal Kohout. Ten si předal míč z pravačky na levačku a ukázkovou šajtlí zvýšil na 2-0. Zpátky do zápasu mohl Hradec dostat aktivní prekop. Jeho střela z přímáku ovšem proletěla těsně vedle tyče. Hrál se pohledný fotbal, to demonstrovala i tahle akce Slovácka. Na jejím konci stál střídající Michal Tomič, jenomže mrštný Vízek jeho pokus za svá záda nepustil. Následně si veterán Jakub Rada vyměnil míč s Doležalem a tvrdě vypálil. Na golmana Filipa Nguyena si ale nepřišel. Na začátku poslední 10minutovky přišel rozhýbat hru střídající Jurečka. Právě on sehrál zásadní roli v dalším gólu domácích. Ukázkovou přihrávkou z pravé strany vybíjel ke skórování Filipa Vachetu a ten už věděl, co dělat. 3-0. V další slibné příležitosti se objevil Milan Petržela. Jenomže ke své smůle přestřelil. Slovácko vyhrálo jasně 3-0 a se